Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět paní doktorka Soňa Peková a dnešní pořad má název Strach. Paní doktorko, přeju vám dobrý večer a jsem rád, že se zase uslyšíme. Pane kapele, omlouvám se tady za ten začátek, ale předtím to se drželo fajn, tak jim to se přihodilo a děkuji teda hrozně moc za pozvání a zdravím všechny posluchače. Takže snad to byl jediný zádrhel, co jsme já taky doufám, že to bylo. Ono se to někdy stává a když se to zavolá znova, tak se to potom zlepší. Paní doktorko, nejlepší zbraň všech otrokářů, všech, řekl bych, útočníků, všech globalistů a lidí, kteří chtějí ovládat masy, je strach. Ten strach může mít různé podoby. Může to být strach se záměrně, úmyslně vyvolané pověstí o nemoci. Může to být strach z války. Může to být strach z neznáma. Viděli jsme to například v Americe před lety, před hodně lety, s tou hrou, kterou tam vysílali a co to udělalo s lidmi. Jak vy se díváte na ten strach, který má různé podoby, ale stejný výsledek? Lidé se bojí a jsou poslušní. No, já se domnívám, že je vlastně hrozně dobře, že jsme toto téma vybrali. Já si myslím, že to je jedno z nejaktuálnějších témat vůbec. Že je daleko aktuálnější než nějaká válka nebo než nějaké prostě problémy ve společnosti ekonomického charakteru, protože ten strach, který se v lidech neustále buduje, udržuje a ještě vlastně zvýrazňuje nejrůznějšími způsoby, tak ten je v podstatě na začátku úplně toho všeho, co my tady potom pozorujeme a čím vlastně potom žijeme a případně se trápíme a je to vlastně všechno, je to jasně příčinně následné. Prostě ten strach způsobí to, že tady hrozně řešíme nějaké věci místo toho, aby jsme je skutečně efektivně řešili. A strach je taková prostě zvláštní věc, kterou vlastně globalisté, kteří se teď domnívají, že oni uchopí ty opratě toho světa a že oni budou ta hrstka a kolem nich nějaká zlatá miliarda, že oni to prostě uchopí a oni to vyhrají, tak oni se zaprvé dle mého hrubě pletou a za druhé se rozhodli, a ne že oni, ale prostě vědci, kteří místo toho, aby se věnovali vědě ve prospěch lidí, tak se věnovali vědě v hluboký a prudký neprospěch lidí a prostě vysvětlili těmto takzvaným globalistům, že to, jak lidé jsou nejlépe ovladatelní, je přes strach. Prostě největší asi ta obava je strach o život, strach o život svých blízkých, takové jako primitivnější obavy jsou strach o nějaké ekonomické výhody, které člověk má, ale prostě dá se vzít jako N důvodů, proč můžou na člověka uvalit pocit strachu a když mu to říkají ze všech stran dennodenně a ten člověk je k tomu perceptivní, že to prostě poslouchá, bude se dívat na ty zprávy a tak, no tak potom jako extrémně těžké se z toho vymanit. Takže zase věda byla zneužita, jako vlastně asi snad všechny oblasti vědy, na které se člověk jenom vzpomene, byly zneužity, tak byla zneužita i vlastně sociologie a psychiatrie a psychologie a vybral se strach jako nástroj, jak ovládat a manipulovat masy. Ale my to víme, že to je pouze nástroj, a vždycky je nejdůležitější zjistit, kdo je ten nepřítel. Takže teď ten nepřítel je ten uměle vlastně vzbuzený strach a dnešní večer možná by se měli věnovat tomu, jak se tomu bránit, jak se tomu postavit a vlastně proč by člověk měl ty strachy zahodit, protože naprostá většina těch strachů, které globalisté teď se snaží vlastně lidem vnořit, zanořit pevně do hlav, je uměle vytvořených, zcela iracionálních. A je to jenom o tom, jaký člověk získá prostě zdravý náhled na život, na svět okolo sebe a prostě nebude to poslouchat. Takže pojďme na to a možná bychom mohli říct i něco o tom strachu, který třeba člověk má, když ho postaví před soud a podobně, jak se k tomu staví, protože vy teď vlastně jste v tom procesu a já tady jsem dneska poslouchala, co se děje v Americe a mám tady taky jeden takový jako pěkný příklad, ale vlastně rovněž a tento příklad byl úplně dle mého špatně uchopený. Tak čím začneme?
Začali bychom asi tím, čím jste se proslavila. Já řeknu taky příhodu, protože nejlepší příklady jsou na skutečných událostech. Já jsem se bavil s jedním mým známým, který začal mít, teď je mladší poněkud, je mu 65 let, a začal mít zdravotní problémy. A začaly ty problémy po čtvrté dávce Pfizeru. A když jsem se ho ptal, pro Boha, proč jsi si to nechal píchat, měl jsem strach. Měl jsem strach, abych na to neumřel, protože jsem to četl denně v novinách, v televizi, kolik lidí umírá. A to je právě to, jedna z těch ohromných, a WHO to má v tom návrhu teďka, co se o tom jedná v Evropském parlamentu, to má jako ve svých základech vyvolávat strach z pandemií, kterou může vyhlásit bez ohledu na čísla pandemická nebo epidemická a nebo vůbec nějaká, vyhlásit jeden člověk, a to je ředitel WHO. Takže tady se záměrně vyvolával strach. Ten můj známý říká, já jsem se to neměl nechat dát píchnout, protože lidi, kteří známí odolali tomu strachu, tak nemají problémy. A teď jsme tady přesně u toho, že by mě zajímal váš názor na to, kolik lidí se nechalo opíchat tím jedem, jenom protože měli strach o život. No, tak já myslím, že nějaká část těchto lidí, tak samozřejmě to byli ti, co pečili, poslouchali mainstream, a ten se teda specializoval vzhledem k zadání svých páníčků, což jsou globalisté, tak se specializoval na to, aby šířil pouze hrůzu, strach a to, kolik tam neustále běžely ty titulky, kolik lidí zemřelo a podobně. Ale já si myslím, že tak bylo to poprvé asi, co se takováhle věc udála. Prostě to nemělo precedens tady, ten covidismus. Takže rozumím tomu, že na začátku se mohl někdo nechat manipulovat. Třeba rozumím i tomu, když lékaři třeba z JIPů to propagovali, ty injekce, tak oni k ním, u nich končili prostě ti pacienti v těch nejhorších, v tom nejhorším klinickém stavu. Takže oni viděli, jak se dá na ten covid umřít, ale rovněž jako nevěděli, jak ti lidé byli zanedbaní předtím a prostě kam to až dotáhli, než se dostali vlastně na ten JIP. Takže rozumím tomu, že ti, co byli u toho lůžka pacienta, který se jim dusil před očima, tak mohli mít skutečně strach z nepoznaného a z nějakého důvodu prostě i úplně zignorovali to, že věděli, že ty vakcíny nebyly pořádně odzkoušené, že jsou to úplně novinky, i ten design, ten model je úplně nový, nikdy nevyzkoušený, takže prostě všechno toto v sobě zapřeli, všechny ty opatření, takový ty preventivní a tu opatrnost, to všechno zahodili a šli do toho, protože jim pod rukama umírali ti pacienti. Této skupině lékařů úplně rozumím. Ale nerozumím vůbec prostě lidem, kteří se normálně pohybovali ve společnosti, viděli, jaká ta situace je. Třeba nám prošlo rukama přes 30 000 vzorků a už jsme teda jako nějakou tu kohortu viděli, lidé se ty vzorky i nosili, to nebylo jenom, že by nám to přivezli sanity, ale prostě sem chodili i lidé a já jsem viděla, jaký nález jsme u nich našli a jak ten člověk vypadal, když to prostě přinesl. Tam byl prudký rozpor mezi tím nálezem, že tam byla masa toho takzvaného viru a přitom ten člověk přišel a byl veselý, rozesmátý a chtěl papír negativní, protože chtěl jít do Řecka, takže bylo, jako když člověk trošičku chtěl a díval se kolem, že nebyl jenom zavřený doma a nesledoval ty televizní noviny, tak se, myslím si, že záhy mohl rozpoznat, že to je vlastně, že je tam prudký rozpor mezi tím, co říká ta paní hlasatelka nebo ta mluvící hlava v televizi, asi pojďme říkat mluvící hlavy, to se nedá jinak asi jim říkat, tak rozpor mezi tím, co říká mluvící hlava, mezi tím, co vidí ve společnosti kolem. No a toto si myslím, že lidé se měli vzpamatovat prostě dřív, že já se vlastně jako podivuji tomu, že to trvalo tak hrozně dlouho, že dokonce někdo skončil až na páté dávce nebo čtvrté dávce, protože ono jako těch lidí ubývalo, těch čísel prostě jako ubývalo, těch klinických projevů ubývalo, takže vlastně není mi úplně jasné, proč někdo tak jako hluboce tomu věřil, že ho to ochrání. A navíc ještě se už dalo i po té druhé dávce, po tom druhém kole očkování, po tom prvním takzvaném boostru, tak už se dalo vidět, že někteří lidé prostě záhadně umřeli a někteří lidé najednou mají nějaké divné
nemoci a tak, tak už se dalo spozornit. Takže toto je vlastně jako pozoruhodná věc, která určitě zaslouží jako lepší probádání, proč se to stalo, proč to lidem trvalo tak hrozně dlouho, než proč to některým lidem nebo nějaké části populace trvalo to tak dlouho, než přišli na to, že někdo s nima hraje teda nekalou hru a táhá je za nos. Takže to je vlastně jakože zajímavé. A pokud WHO vyhlásí nějakou další pandemii na podzim, tak a pokud někdo jim na to ještě skočí, že si půjde stát do fronty na nějakou zase zázračnou vakcínu, tak to si myslím, že je už úplný zoufalec a vlastně, že tam nemá cenu jakože o tyto lidi se už jako nějak starat a informačně, protože to si myslím, že to je odpad prostě této války. Ale rovněž si myslím, že žádná druhá pandemie nebude, protože už tolik lidí to prohlédlo a to, že mainstream o tom jako neinformuje, tak to vůbec neznamená, že mainstreamová informace je ta majoritní informace. Já se domnívám, že dneska už ta majoritní informovanost lidí pochází z alternativních médií a už si dokážu i dohledat, už si prostě přes ty různé sociální sítě a podobně všechno důležité sdělují. Takže mainstream sice se představuje jako ten pupek světa, že jako ovládají, jako kdyby ten informační prostor, ale domnívám se, že tomu tak není a že ovládají nějakou výseč toho informačního prostoru a ta je čím dál tím menší. Takže nemyslím si, že by tady byla nějaká další pandemie, i když já jsem samozřejmě nevěděla ani, že bude druhá či třetí vlna koronaviru, protože naše laboratoře nevypouštělo, takže mě to ani nenapadlo. Tak možná na podzim něco bude, ale rovněž jsem zachytila informaci, možná jste zachytili, že v Severní Karolíně měl Pfizer nějakou obrovskou výrobní facility, Ano, prostě ano, ano, ano. výrobnu na různá léčiva. Zprávy jdou, že kromě toho, že to byly nějaké léčiva běžně používané v chirurgii a v anesteziologii, tak tam byl i sklad nějakých prapodivných vakcín, plánovaný na nějaké další aktivity na podzim. A to, co na tom je zajímavého, je, že to prostě zničilo tornádo, které se tam objevilo z ničeho nic a nesmetlo na okolí nic jiného, než tam jakési křídlo tady této výrobny a sklad těch To je vakcín. krásné, Takže ano. to je jakože pozoruhodné a já si myslím, že v dnešní době tohoto absurdistánu a této prostě absurdní hry se nezapomínejte dívat i na takovéto neobvyklé události, které se prostě někde dovíte, vidíte fotografie, takže jasně asi, že na tom něco bude a není to v mainstreamu, nebo mainstream to nějak komentuje úplně jinak. A toto o tom Pfizerovi to bylo i v mainstreamu, ale to komentovali zase, že bude málo léků a že strašili Ameriku, že prostě nebudou mít léky, protože tam se vyrábí 22% jako veškeré produkce. Takže zase to využili na to, aby vystrašili lidi, ale pozoruju, na tom bylo, že tam jako kdyby z čistého nebe zasáhl nějaký blesk, který to tam celý vymydlil. Takže mně to přijde jako, že velice dobrá zpráva. Asi říkám, že i takové ty na každém šprochu pravdy trochu, že jsou tady nějací, co se snaží to prostě zvrátit, tady ten globalizační příšerný trend, takže občas si nějaké úkony podaří, když zjistí, že se někde skladují nebo připravují nějaké věci, které by nás mohly prostě někde bolet. Takže, ale všechny ty věci, které se i takto stanou a mainstream to uchopí, tak to vždycky těm lidem podá jako dramatickou událost. Takže toto zase podali ne, že tady Pfizerovi prostě vybílili lednici, ale že teda Amerika se může obávat, že nebudou mít nějaké léky, které se používají v anesteziologii, jinými slovy v závorce rozuměj, že se budou amputovat nohy zaživa jenom s nějakým prostě éterem únosu a podobně. Takže vždycky každou informaci je potřeba číst tak a nebo onak a ona se v podstatě dá ta informace, prostě ta, ano, ona informace zní, jako že by to byla pravda, ale prostě ta informační událost, nebo já nevím, co vám podsouvají, tak se dá vlastně přečíst tak, anebo onak a zkuste vlastně ve svém volném čase si ty věci číst tak, anebo onak a vlastně zjistíte, že je to hrozně zábavné a že vás to vlastně vyvede z té šílenosti toho mainstreamu, který na vás oni ty věci tlačí tím negativním způsobem. Když každou tu věc, kterou vám nabízí mainstream, si vysvětlíte tím třeba normálním nebo jiným způsobem, najednou zjistíte, že ty věci se třeba i na pozadí vyvíjejí vlastně dobře. A já jsem hrozný optimista a já věřím, že se na pozadí vyvíjejí dobře. Akorát ten mainstream, který ty všechny prachy má v rukách a prostě a tlačí vám prostě ty
nesmysly do hlav, tak vám tyto věci neřekne, ale jenom sledujte prostě bez komentáře ty události, co se vlastně dějí, a spojujte si ty tečky. Já si myslím, že to, že je to prostě už jako, že už se to zlomí, že už je to tak absurdní, že už se to musí zlomit, a že jenom lidi jako víc a víc musí chápat a vidět očima, nepoužívat jenom jako dvě dírky do hlavy, ale opravdu se nima koukat. Další strach, který nám je už po léta tady cpán, tak je strach z globálního oteplování, kdy nám tvrdí, že za chvilku se tady budeme muset pohybovat v asbestových oblecích, abychom neschořeli, jaký tady bude vedro. A přitom jsou tady lidé, kteří upozorňují, že to je úplně všechno jinak. Jedním z těch klimatických skeptiků byl bývalý prezident Václav Klaus, kterého vysmívali, dehonestovali, a ona to byla v podstatě pravda. Podívejte se, letošní jaro a léto bylo chladnější. Měli jsme tady jeden týden tropický, ta sobota tehdy byla na 36 stupňů, a teď já jsem byl dneska nakoupit a jel jsem v krátkém rukávu a byla mi zima. Jo, takže teď jsem před, paní doktorka, to je zajímavé, teď jsem čet nějakého, zase je to cizí nějaký vědec, jméno jsem si nezapsal, pitomec, takže si ho nepamatuju. Je to nositel Nobelovy ceny, klimatolog a hydrolog. A ten povídal, že během 2 let se změní směr a tok golfského proudu, takže z nás tady nečeká žádné globální oteplování a šílené vedro, ale docela citelný propad teplot. A já jsem si vzpomněl na našeho klimatologa, který tvrdil, že jsou země je v pravidelných cyklech teplejších a studenějších období. Vysvětloval to, že okolo roku 1000, okolo roku svatého Václava, tady bylo teplo jako v Itálii, a na druhou stranu v době husitských válek, tak tady bylo o 2 až 3 stupně studeněji, zima byla, neúrody byly a byl poměrně hlad tou neúrodou, aby se potom zase oteplilo. A teďže jsme na dobu takzvané malé, na začátku malé doby ledové, kdy tady nebudou ledovce, jako to bylo v té velké, ale ta teplota půjde dolů. A oni nás tady, paní doktorko, mě by zajímal váš názor, straší tím, že tady nebude nic růst, nebude voda, nebudeme mít v podstatě potraviny, protože to všechno bude spálené. Je to zase jenom záměrné rozsévání strachu, podle mě, a zajímal by mě váš názor, kvůli tomu, aby si určité korporace na tomhletom podvodu nahrabali strašné peníze a lidi tomu věří a bojí se toho, a dávají za pravdu ti, kteří neumí číst mezi řádky, tomu šílenému Green Dealu, o kterém se můžeme ještě zmínit. No tak určitě, já si myslím, že ani není potřeba být nějak vzdělaný v tady těch geologických vědách a podobně, ale už ze základní školy asi pamatuju, že jsme se učili o tom, že jsou prostě nějaké cykly, kterými vlastně planety procházejí, sluneční soustava prochází, jsou nějaké cykly sluníčka, jsou nějaké cykly prostě oteplování, potom vlastně třeba i zaledňování kontinentu a podobně, to bylo normální, nikdy se nad tím nikdo nepozastavovala, tak se to prostě, si to pamatuju do dnešních dnů, a to už bude 50 let skoro, co jsem se to učila, takže nevím, proč teď z toho dělají najednou takovou vědu, takže prostě zase ta země asi prochází nějakými cykly a oni, ti globalisté, samozřejmě uchopili nějaké mainstreamové vědecké publikace, které mluví o tom, že skutečně se i v sluneční soustavě dějí nějaké věci, protože najednou NASA říká, že na Marsu je atmosféra, tak to je jakože novinka, takže i z Venuší se prostě dějí nějaké věci, tady mnozí věci hlásí, že se vlastně posunuje zemské jádro, že se jako kdyby něco děje ve vesmíru, nějaký puls energie, jako kdyby se sem dostal z centra, nebo dostával kontinuálně z centra galaxie. To má v jedném takovém jako kdyby oboru vysvětlení, jak úplně přenádherné konsekvence
Třeba někdy si o tom budeme povídat, ale úplně jako nádherné, že to jako je úplně skvělé, prostě záchranu všeho a nádherné věci. No, ale jako na té zemi, prostě země je živý organismus, to není kus šutru a prostě je to živý organismus, který to je to energetický organismus, který musí ohřívat, chladit, prostě fungovat. Tady samozřejmě se pohybuje magnetický pól, to není žádná novinka, takže i tady s tím pohybem magnetického pólu, který neustále tam migruje, možná jste viděli ty obrázky, jak se tam prostě pohybuje ten magnetický pól, tak to je všechno normální, o tom se rovněž ví, že se to už mnohokrát stalo, že se takhle jako měnil, takže to může být nějaký vliv, ale nejhorší na tom je, že vlastně to jsou věci, které jsou všechno vysvětlitelné a asi těžko mojí generaci by tím někdo nakrmil, abych jim to věřila a začala se toho bát. Ale ta generace, která jim to baští, jsou prostě takoví ti, jak jim asi lze říkat, takzvaně živoucí dárci mozku z té kategorie, já nevím, náct, jak se přilepují těma dlaněma o Ano. silnici a prostě dělají blbosti, protože já nevím, jestli do školy nechodili, nebo jenom seděli v kroužku a snažili se objevit Pythagorovu větu a podobně, protože samozřejmě to dítě to může, když ten Pythagoras objevil, tak proč by to i to dítě neobjevilo, takže sedí v kroužku a takhle se učí matematiku a podobně. Prostě úplně jako, že zhůvěřilosti v tom vzdělávacím systému, takže třeba žádné vědomosti, které se dají použít v reálném světě, nebo mají jich málo, no takže věří tady těm klimatickým blábolům, že tady skutečně je nějaké prostě přímé ohrožení. No a to, že třeba uhlík je nějaký škodlivý, já nevím, tak my všichni jsme z uhlíku, jako my jsme na uhlíku založené organismy, takže nevím, jestli jsme všichni tak škodliví, tak možná i ten, co se přilepuje na tu silnici, by si mohl uvědomit, že on taky je postavený hlavně na uhlíku, třeba by mu se trochu rozsvítilo. A nebo jak vykřikují, že CO2, že je prostě škodlivý plyn, tak ano, pokud se ho prostě masivně někde produkuje v rámci nějakých továren a podobně, tak ano. Ale ten, kdo je zahradník a zahradničí, tak ví, že když chce mít ve skleníku dobrou úrodu, tak si dokonce koupí něco, čemu se říká CO2 generátor. To je přístroj na výrobu CO2 a fouká si tu do toho skleníku, aby mu ty rostliny krásně rostly, protože, jak i my víme z té základní školy, tak CO2 je potrava těch rostlin, protože oni potřebují CO2, aby potom produkovali vlastně glukózu a kyslík. Ano. Takže to nejsou žádné vědomosti, které rovněž by tady někdo nám objevil v rámci velkého odhalení, ale jsou to staré známé vědomosti, které bohužel ale asi ti, to, co se přilepují na ty silnice a řetězy se kurtují ke stromu a dělají tedy ten humbuk a jmenují se třeba Greta a podobně, tak to třeba nevědí a šíří jako vlastně bludy ve společnosti a potom ten strach, který je s tím spojený, tak samozřejmě je to spojeno s tím, že někdo má pocit, že je na té zemi jakože nadbytečný, protože svojí uhlíkou nebo já nevím, jakou stopou to tady prostě zaneřáďuje, tak zaneřáďuje to tím, že si bude kupovat prostě nápoje v plastu a bude ty plasty vyhazovat někde po škarpách a podobně, tak pozor, jakože zase na ty pojmy, jako co je problém a co není problém. No, ale vlastně to, že se snaží jako ten strach v těch lidech zase šířit jako tou klimatickou změnou, že tornáda a podobně, tak víme, že od druhé světové války to bylo. Takže někde od roku 1947 to začalo intenzivněji, že se začal provádět takzvaný geoengineering. To znamená, že se a taky se tomu říká v angličtině cloud seeding, jakože se do oblaků napouštěly nějaké chemické sloučeniny, které tam tvořily nukleační jádra a na to se potom navazovala samozřejmě vlhkost z atmosféry a vznikaly prostě oblaky mračna na území, kde někdo ukázal prstem, no a samozřejmě, protože to byly umělé oblaky a prostě plné tady těch nějakých chemikálií, no tak to může udělat tornádo, může to udělat bouřku, která vypadá hrůzostrašně a člověk se prostě toho lekne a vzpomene si na svoje prastaré začátky, kdy se kladnil zlatému teleti a prostě bál se bouřky a hromu, tak se zase bojí bouřky a hromu a dává ty svíčky do oken, prostě podaří se jako vlastně velice v tomto případě toho geoengineeringu, tak se vlastně podaří velice sofistikovanými nástroji, o kterých se běžně nemluví, lidi vystrašit jako skutečně dostatečně, protože když se někudy přes hrušky prožene tornádo, které tam na té Moravě nemá co dělat, no tak to asi prostě udělá dojem na ty lidi, no takže když potom jim hned druhý den někdo naklopí ve zprávách tady o nějaký klimatický změně, já nevím co, no tak oni prostě mají v tu chvíli jako ten mozek dobře, jak tu zahrádku dobře zalitou a skypřenou, no tak tato informace, která není ta informací, ale jen
plným blábolem, tak dopadne. Prostě může se dopadne na úrodnou půdu. Může se jim jako, jak si prostě začít to tam jako hlodat té hlavy, že třeba na tom něco bude nebo tak. Ale já si vybavuji, mám jednu známou kamarádku v Queenslandu v Austrálii a ona říkala, že s překvapením, to asi zase od nějaké mluvící hlavy je v tom mainstreamu uteklo, jak občas jim uteče něco, co si třeba ani nepřejí, tak řekli, že v tom Queensland, tam totiž jsou vždycky jako hrozný deště a tam jsou takový ty teplý, ty přívaláky, obrovský bouře, prostě v nějakém ročním období. No a oni tomu říkali v té televizi nebo kde, že rain bomb, jako dešťová bomba. A ona říkala, já jsem nikdy neslyšela takový výraz. No ale to je právě to, ten rain bomb, ta dešťová bomba, to je to, že se vlastně uměle vytvoří na nějakém území takováhle jako kdyby událost. A to bylo zrovna v době lockdownu, kdy oni potřebovali, aby ty lidi byli doma. A tam možná někdo brblal a nechtěl být doma, no tak na ní to i nalili a měli popás vody všude, takže nemohli stejně nikam ven, takže si jako k lockdownu ještě přidali toto. Takže i tento geoengineering, který teďkom se vlastně používá, zneužívá na to, aby se tady objevovaly přírodní katastrofy na místech, které nikdy nic takového neviděli a různý zemětřesení a záplamy na místech, prostě záplava v Pakistánu a podobně, tak to velice zavání tady tím a nikoli nějakými přirozenými cykly, tady ty naší matičky země, ty Gáje, že by se prostě něco zbláznilo, ale jsou to prostě zásahy lidí a oni to dělají schválně a dělají to, neudělají to prostě nad nějakou opuštěnou někde v poušti nebo tak. Většinou to rádi dělají takový ty mračna podivný, strašidelný, se člověk podívá, úplně mu je z toho nevolno a ousko, jak vypadají, jako temný, prostě strašný. Ano, ano. Většinou je to nad nějakými velkými městy, aby to co nejvíc očí vidělo, jo, takže nedělají to někde nad nějakou prostě na Šumavě, nad nějakou jednou chalupou, ale prostě to udělají nad San Francisco anebo prostě nad nějakým pořádným městem, aby to hodně lidí vidělo, takže aby se už to, co do toho vložili, tu aktivitu, tak aby se to zúročilo. No, je to vlastně všechno prostě šalba, klam, faleš ze všech stran a ten COVID to byl tak jako, to bylo vlastně jako, že to bylo těžké, to byl první krok, nikdy jsme to předtím nezažili. Ale vězte, že všechny tady ty hrůzy, které teď na nás chtějí jako kdyby pouštět, to je všechno stejný scénář, jenom použijí jako jiného herce, který straší. Na začátku ten herec byl ten takzvaný virus, teď ten herec je tady nějaký prostě temný mrak, který vás má strašit, potom zase vymyslí něco dalšího, ale pořád nás potřebují udržet v tom strachu, protože je člověk v rámci strachu dobře ovladatelný a ještě jsou vlastně jako v rámci takových, jako když se člověk podívá jako velice globálně a ze zhora, tak ten strach a třeba strach o život, jako ve válce nebo tak, tak to je nejlepší druh negativní energie, který vlastně krmí ty negativní entity, to koncentrované zlo, které tady je, že já se domnívám, že to prostě nemůže být z lidské hlavy, to prostě by člověk nevymyslel toto, tak tyto negativní energie prostě, které jako lidé produkují tím, že se bojí, tak krmí toho a tím se tvoří ten negativní egregor, který prostě krmí tu negativní, tu temnou entitu, kterou tady máme, protože zase k tomu se vracím moje oblíbené, je to prostě spirituální válka, v čem jsme. A ten strach, to je vlastně to nejlepší, to je ta mana pro ně. Jo? Ano, takže ano. Zkuste se prostě, jako, a je to těžký, ale je to není, že někdo, nějaký jeden revolucionář prostě se postaví na čelo národa a půjde. Ne, je to prostě, každý jeden musí v sobě, musí odhodit ty strachy, protože ty strachy jsou v naprosté většině případů iracionální. A ty racionální strachy, které člověk má, tak jej má proto, že už někdy v minulosti něco takového zažil a ono ho to informuje nebo prostě mu to brání udělat nějaké věci, aby znovu se nedostal do podobného průšvihu. Tak to je dobrý strach. To je ten strach, který je pozitivní. A toho takových strachů je ale málo. Ale to, co oni se snaží a to, co se jim vlastně paradoxně i velice daří, jsou tyto abnormální, aberantní, iracionální, nesmyslné strachy, které, myslím si, že člověk jako dnešního intelektu a vzdělání nemůže jim to baštit. Prostě musí to vidět, že je to faleš, ale musí současně vědět, domnívám se hrozně důležité, že strach to je to nejlepší krmivo pro ně. Takže prostě všechny strachy je potřeba normálně, racionálně, jako prací na sobě vyčistit,
nežvejkat žádné negativní myšlenky, neživit to. A to je vlastně je to směšný, ale já si myslím, že to je cesta z toho ven. Víte, teď, když jsme se bavili o tom CO2, tak já jsem si jenom vzpomněl na jednu věc. Greta, slavná Greta Thunberg, začala tím, že když držela ty záškolácký protesty, tak ona prohlásila, že vidí unikat CO2 do vzduchu. Já jsem si tehdy, ano, já si na to pamatuju, a tehdy jsem si říkal, jak někdo může tomuto nemocnému staršímu dítěti věřit, když řekne takový nesmysl. Ale ono to došlo v tom pokrytectví a v tom budování toho strachu sofistikovaně tak daleko, že tato holka, která je nemocná, která by zasloužila léčení, takže vystupuje s těmi svými bláboli potom v Evropském parlamentu a Evropský parlament jim tam aplauduje ve stoje. Já nemám rád si zjistovat standing ovation, ale aplauduje ve stoje, když tam říkala takovýhle kraviny. Jo, ale vlastně k tomu je potřeba si, já bych si dovolila dvě věci. Tak jedna věc, že to je prostě nějaká Rockefellerova právnučka nebo prostě co, takže to je ten důvod, proč tam ti politici s těma vymetenýma hlavama stojí a tleskají tady té směšné holčičce, kdyby to byla nějaká, prostě je to nějaká Rockefellerka, takže proto tam tady ta hra se hraje. Ale to, že ona, já si dovolím teďka jako zažertovat, ale tak napůl. To, že ona řekla, že vidí CO2, tak já jsem si vzpomněla, a všichni budete zcela jistě vědět, že klíště, ten parazit, jak saje lidem krev, tak klíště má na chodidlech předních nohou takzvaný Halejův orgán. A to je taková struktura, která umožňuje právě rozeznávání oxidu uhličitého a díky tomuto klíště pozná, že kolem se blíží, kolem jde oběť. Potrava. Ano, takže možná tato Greta má tyhle ty Halejovy orgány ano, taky. Má Halejův orgán, takže jako vnímá CO2, ale to, pokud má Halejův orgán, tak to znamená, že je něco jako klíště, to znamená, že je něco jako parazit a to znamená, že u nás skutečně je parazit, protože na parazitu je tady na tom všem, takže ona se vlastně udělala takzvaný coming out, že? Ano. Víte, tady s tímhletím CO2 a tady to je všechno ale tak pokrytecky průzračné, že lidi, kteří tomu věří, tak paní doktorko skutečně si nechtějí, anebo neumí, anebo je to ani nenapadne, najít informace. Například slyšela jste někdy jedno jediné slovo proti těm obrovským zaoceánským hotelovým parníkům? Ty lodě pro 6-7 tisíc lidí, ty obrovské. Víte, že jedna taková loď vypustí za svoji plavbu tolik, kolik emisí, jako všechny auta v Evropě za tu dobu? A nikdo proti tomu neřekne ani slovo. Teď naopak, budou nám sem dovážet ten skapalněný plyn, ale že ty velké námořní lodě vypouštějí do ovzduší tisíckrát víc emisí škodlivých, než to dělá i auta, to se taky neřekne. A navíc, co, já jsem si přečetl, jak teďka vybouchla někde na tom Islandu ta sopka, takže tam se vychrlilo tolik emisí, jako celá evropská automobilová rodina, tedy všechny auta v Evropě za 10 let. A nic se neděje. Žijeme, dýcháme. Když nebýt CO2, tak když je to základní stavební kámen všeho živého. No tak to jsou přirozené úkazy, které tady vždycky byly, vždycky budou a jenom asi zapomněli to využít na to, aby zase někoho strašili. Já myslím, že to jenom někomu proklouzlo mezi prstama. No a ty zaoceánské lodě, které dopravují skapalněný plyn, no tak samozřejmě, když se nemůže kupovat z Ruska, tak pořád se z Ruska bere, akorát, že se prostě tahá přes Ameriku a skapalněný sem, no jak jinak by to sem dostali. Ne. Takže to je jako to je úplný kocourkov a vlastně zase každý jeden člověk, když toto vidí, tak jenom si může dělat takový jako, že seznam
Seznam věcí normálních a seznam věcí abnormálních. Na ten seznam věcí normální může se vyčlenit nějaký papírek velikosti poštovní známky a na ten seznam věcí abnormálních nějakou prostě tlustou, takovou tu skoro tu žrecovskou knihu tlustou. No, tam si může zapisovat. A toto jsou všechno prostě věci. Jo, a takže musí jenom vnímat, že to jsou. A tak my, jak si tady povídáme, tak já myslím, že všichni posluchači jsou na stejné vlně s náma. Vědí, že to je naprostá manipulace s vědomím lidí a že to dělají schválně. Ale to je jenom A. A to B znamená, že každou takovouhle věc, kterou se snaží na nás jaksi nasunout, tak prostě jim s úsměvem na tváři vrátíme, ne, děkuji, nacpi si to do uší. Prostě tohle to my opravdu jakože nebereme tady tyto věci a prostě je potřeba to nahlas říkat. A čím více to bude nahlas říkat, tak jako, jak ty myšlenky se budou tvořit, tak oni prostě se skoro, jako oni potom získají nějakou podobu, nějakou materiální podobu až. A když ty myšlenky, které se budou ozývat častěji a častěji, budou vlastně vyvažovat tady ty nesmysly, tady těch Grét a prostě tady těch bláznů, no tak je nutný prostě o tom mluvit a nahlas o tom mluvit a nebát se a podpořit to, nebát se a podpořit to vlastně informacema, který člověk zná ze školy, dohledatelné, všechno, že vlastně podpoří to, co říká, podpoří nějakými jako skutečně důstojnými důvody, takže nemůže na něho nikdo ani jako vyskočit, takže jenom někdy může vykřiknout pancem pr, bu, ale to je celé, co může on udělat, ale když máte prostě data, s kterými pracujete, no tak můžete se o to opřít. A je nutný, je hrozně moc nutný nebát se a říkat ty věci nahlas. Je to opravdu, opravdu extrémně důležité. Nejenom si to myslet, ale to i říkat. Prostě a nebát se. To je, a zase se vracíme k tomu strachu. Pořád dokola. Pořád dokola, to je taky téma. Víte, paní doktorko, tady mě napadla jedna taková biblická podobnost. A to, že my máme v sobě po celé 2-3 generace ten strach pěstovaný a záměrně udržovaný. Ať už to je strach z čehokoliv, zkrátka strach jako fenomén. A to je přesně mě to, teďka jsem si připomnělo mi to, proč ten Mojžíš ty Židy z toho otroctví Egypta vodil potom Sinaji 40 let. No, aby ten strach z myslí lidí, to otrocké myšlení lidí, kteří byli zvyklí celý život poslouchat otrocky, tak aby vymizel generacemi. A přesně o tom hovoříme tady celou dobu, že se musí změnit myšlení každého z nás natolik, aby nepodléhal každému vymyšlenému nesmyslnému strachu, který se do nás snaží nahustit, abychom byli poslušní. Já mám ohromnou radost, a to by mě zajímal váš názor, já mám ohromnou radost z toho, že se probouzí Afrika. Afrika byla další takový fenomén strachu Evropanů, a to z té obrovské migrace, protože ty evropští Franz Timmermans například, Ursula von der Leyen, tvrdili, že Evropa by uživila 100 milionů afrických uprchlíků před hladem. A najednou vidíme, že Afrika se probudila. Konečně začala by odhazovat ten neokolonialismus, který tam nastolili ty bývalí kolonizátoři, že ti nikdy nepřestali ty země vydírat. A oni se proti ním postavili. A nejenom Afrika, ona už je to i Střední východ. Podívejte se na Saudy a na další tam ty arabské země. Přiklánějí se k BRICSu. To znamená proti neokolonialismu, proti strachu. A to si myslím, že je správná cesta. Oni si to uvědomili. My si to musíme uvědomit taky. A pak nebudeme mít strach před tím, že nás budou soudit. Ztratíme strach před tím, že nás budou zavírat. Ztratíme strach před tím, že nám budou brát domy. Ale postavíme se jim jako velká masa. Protože proti veliké mase stejně smýšlejících lidí ani armáda mnohdy nic nezmůže. No, přesně tak. A rovněž je potřeba si uvědomit, že teda tato země má 10 milionů lidí, a tak řekněme, že já nevím, tak třetina, že může být jako kdyby
že si uvědomuje věci a tak. A tak si teď jako spočítejme, kolik asi cirka tady může být umístěnek ve vězení. A zdali, když každý jeden prostě z těch z té třetiny, tak 3 miliony lidí, když začne mít prostě skutečně jako vyhraněný názor, ale v klidu, žádná anarchie, prostě v klidu, podloženo informacemi, ale půjde si, bude stát si za svým, pokud používá Facebook, bude jasně vyjadřovat svoje názory, když bude nějaká demonstrace, půjde tam a prostě bude se tam aktivně účastnit a 3 miliony lidí prostě jasně jako se postaví na stranu proti globalismu, tak všechny nás zavřou do toho vězení. Je to možné? No není to možné, není to možné. Protože tolik místa ani tam nemají. Prostě pokud 3 miliony lidí jim vytvoří nějaký problém, no tak oni musí řešit 3 miliony problémů. A to oni určitě nechtějí. A v Americe jsou, jako to je úplně opravdu jako tíživá atmosféra, která tam vládne, protože oni vždycky věřili svým vládám, nikdy tam nezažili žádné tady ty perzekuce, že by někoho zavřeli za nějaký názor a podobně, takže teď jsou z toho úplně zmatený a vůbec netuší, co se děje. U nás jsme to zažili a já tady jsem pod NT četla knížku od pana Jana Kozáka, jmenuje se to Kořeny indoevropské, Kořeny indoevropské, promiňte, duchovní tradice, to je úžasná knížka o tom vlastně, odkud jsme se vynořili a kde jsou vlastně počátky křesťanství a jak všechno je zmanipulováno a jak asi je vhodné věcem rozumět. A tady, jak je taková ta klopa toho obalu, tak tady se píše. Magistr Jan Kozák, narozen 21.5.1951 v Praze. 1969 maturoval na gymnáziu v Praze Libni. 1969 až 75, takže normalizační doby, studoval archivnictví, dějepis a klínopis na Filozofické fakultě UK. V roce 1975 za protest proti normalizační politice SSM na fakultě nepřipuštěn k uzavření studia. V roce 1976 až 77 vězněn z politických důvodů v NVU Vinařice u Kladna. To je tady vedle nás, já jsem tam na spádu, takže tam asi půjdu taky já. 1990 rehabilitován. A potom si v roce 1993 založil projekt Biblioteka Gnostika a věnuje se studiu sanskrtu a véčtiny. A díky tomu, že prostě ho takhle vyprudili, že ho na rok tady zavřeli, tady do Vinařic, tak já teda neznám pana magistra Kozáka, ale velice si vážím jeho díla, jeho práce. Já myslím, že měl dost času na to, aby si uvědomil, co je zrno a co je plevel. A to, že se vlastně vydal studovat sanskrt a véčtina, tak to znamená, že jde prostě úplně na kořen věcí, na kořen toho, kde začíná naše hluboká historie. A věřím tomu, že přes tento kotrmelec, jak měl se SSM a s těma Vinařicema, kdyby toho kotrmelce nebylo, třeba by se ani sem nedostal. A protože duše přichází z věčnosti a odchází do věčnosti, tak nějaký jeden rok průzení, protože si stál za svým a nebál se a prostě říkal ty věci, jak si myslel, tak tento jeden rok v tom vězení, věřím, že mu prostě tak otevřel oči, že potom se mu vlastně úplně překrásně, samozřejmě v materiálním světě trápí se, peníze potřebuje jako každý jiný, ale hrozně mu to pomohlo na duši. Takže vlastně to, co je strašně důležité, když i říkáme nějaké věci nahlas, tak si samozřejmě kolodujeme o to, že bude nějaký průšvih. Ale když ten průšvih nastane, tak nesmíme stáhnout voca a musíme to prostě vydržet. Protože i kdyby nás to stálo 3 roky nebo něco, tak to jsou, když ta duše přichází z věčnosti a odchází do věčnosti, tak 3 roky je vlastně něco úplně směšného. A my si přitom dokážeme tím, že to ustojíme, že prostě tu svoji pravdu obhájíme, tak si zachováme lidskou důstojnost. A ta lidská důstojnost, to je to, co vlastně vždycky, když se nahý podíváte do zrcadla, tak to je to, co máte vidět, jako ne nějaký kosmetický vylepšeníčka, ale tu vaši důstojnost, jestli tam je nebo tam není, jestli je tam ta lidská hrdost a důstojnost. A pokud ji zapřete, protože se vylekáte v poslední chvíli, tak to je ztráta 100 bodů ze 100 možných. Takže to, co je teďkom nutné, prostě nebát se, stát za pravdou, protože my i ti, co ještě nějaké vzdělání máme, tak víme, jak se ty věci mají a co jsou hlouposti, co nám tady někdo se snaží vlastně zanořit do hlav. A než jenom se někde vynořit a křičet nějaké věci,
A potom, když po nás jdou, tak se prostě zaleknou a tak. Ne, vynořit se, křičet, mít to všechno podloženo, žádná anarchie, ale vydržet, prostě vydržet skutečně, a ono to je to, co, jak se to zlomí, tak to je prostě otázkou hrozně krátké doby, protože to už je tak absurdní, že to nemůže, to už ta entropie toho systému je strašně vysoká. Takže všechny, prosím, co vlastně to posloucháte, nebo jak si povídáme, tak pokud víte, že máte ve věci pravdu, tak držte tu pravdu, držte prostě tvar, stojte v tom vichru, a i když po vás půjdou, tak se nezalekněte. A jestli, pane Kapale, můžu tady jednou, dneska jsem poslouchala Mikea Adamse, já ho mám ráda, to je takový prostě doom and gloomer, to znamená pořád všechno se hroutí a tak, on je takový jako negativní, ale strašně jako inteligentní. A dneska tam vykládal o jednom člověku, jmenuje se Gonzalo Lira, možná jste o něm slyšeli, to je novinář, původně z Brazílie, já si myslím, že přes Kanadu do Ukrajiny, teda na Ukrajinu odjel, tam nějakých pár let žil a vyšíval teda důkladně proti Zelenského režimu a proti tady těm všem věcem a ano, ano, kritizoval. Vím. No. A stalo se mu, že mu tady za ty jeho řeči napařili 5 až 10 let vězení v nějakém pracovním táboře. No a potom, když zjistili, že má nějaký peníze na PayPalu, nějakých $100 000 tam měl, no tak si řekli o 70 tisíc a umožnili mu, aby prostě prchnul na motorce z Ukrajiny pryč. A já si myslím, že tady se lhal, že prostě neměl prchnout jako, a měl to jako dohrát do konce, protože on skutečně měl ten jazyk a má ho velice ostrý a to je jakože strašně inteligentní člověk, ale oni mu tam říkal, že 30 hodin ho drželi na tom výslechu a že prostě nějaké fyzické nepříčetnosti tam seděli a že mu do oka píchali párátkem a prostě a že mu říkali, že mu aby viděl, tak mu stačí jedno oko a podobně. No prostě vylekal se, sám to přiznal. No a za 70 tisíc prostě utekl z Ukrajiny. A já si myslím, že oni teď prostě přidávají na absurditě, přidávají. Můžeme všichni čekat, ale myslím si, že tak to vyhrajeme, že i ti někdo je prostě víc v tom vichru a stojí jako víc vepředu, jako třeba vy, pane Kapal, s tímto rádiem. Někdo se schovává víc vzadu, ale každý má držet tu pozici. Prostě jak se cítí, jak má v sobě tu sílu, tak má tu pozici držet, protože teďkom skutečně držíme to naše území, ty naše svobody, a pokud to neudržíme, a pokud v poslední chvíli se takzvaně zesrabíme, že použiju takové slovo, a za nějaké peníze tady necháme prostě, aby se to všechno zatutlalo podobně, já myslím, že to je škoda, že to je věčná škoda, protože ten, kdo stojí v té první linii, tím pádem se dostáváš úplně dozadu na konec. Je potřeba prostě, hrajeme tu hru, oni hrají hru, my hrajeme tu hru. A vlastně to, co skutečně jako umí je porazit, je to, že my neustoupíme, že prostě my se budeme držet tu pravdu, nebo prostě aspoň, já nevím, jestli to je pravda, ale jsou to informace, se kterými pracujeme prostě, jak jsme živi a je to doložitelné, nejsou to žádné prostě, já nevím, vymyšlené věci. Takže držet tu pravdu, stát si za svým, neustoupit, vysvětlovat, proč to tak je, a klidně, klidným hlasem, takovou prostě jako laskavým vzdorem, ale neustálým, prostě taková klidná síla, to musí být jako obrovská klidná síla, jako když teče láva, jako když teče láva z té sopky. A prostě nenechat se, oni totiž jdou po těch, co nejvíc křičí, protože samozřejmě to je nejlepší odstřelit tady jako pár křiklounů a potom ti ostatní za nima se leknou. Takže na těch křiklounech je, že se nesmí nechat odstřelit jen tak, a za nějaké peníze to vyměnit. Já myslím, že ten Gonzalo, že to prostě nedal, že já jako nejsem spokojená s tím, jako to udělal. A jenom držet neustále, ten, kdo má k tomu blízko, držet v hlavě prostě tu jednoduchou myšlenku, že ta naše duše, kvůli které tady jsme, tak přichází z věčnosti. Tady v této iluzi žije, nevím, 80 let a zase odchází do věčnosti. A to, jak my to tady prostě budeme všechno dělat, no tak to je to, jestli jsme si ten pobyt tady zasloužili, nebo jsme ho promarnili. Takže i to, že by nás to stálo, jak tady pana magistra Kozáka, jeden rok tady ve Vinařicích, přičem si člověk pročistí hlavu a prostě zjistí, co je, pokud si to ještě nedokázal, pokud si ještě nedokázal tu hlavu za tady ty 2 či 3 roky vyčistit a zjistit, jako, kde si věci stojí, tak já myslím, že to vůbec nevadí, že to jako, když si zlomíte nohu a taky ležíte rok v posteli. A to není jako, že tak já se budu stydět před sousedem, nějaký soused úplně ukradený. Jako jediný, před kým já se stydím, je před stvořitelem,
když teda se stydět musím a snažím se, abych se nestyděla. A potom před sebou, když zjistím, že jsem prostě pošlapala svoji lidskou důstojnost. A to je podle mého to, co je potřeba. Zachovat si lidskou důstojnost, protože ta vás potom podrží ve všech těžkých chvílích a uvědomit si jenom tu dočasnost tady prostě, jak tady jsme. A i ateisté jako pan Kapal zcela jistě, že to není vám to prostě ta myšlenka úplně vzdálená. Tak prostě vydržet, jako nenechat se jako vylekat tady nějakýma směšnýma figurkama, zase si teda vemu do pusy toho pana Cempra, protože to je podle mýho jako úplně jako, to je úžasný exemplář stupidity prostě a položený na strašně jako důležité exekutivní místo, takže nenechat se vylekat tady těma věcma a jak sami vidíte, tak ti, co jsou tam teď v těch vládách a tady v těchto orgánech, tak to jsou lidé, kteří to je odpad společnosti a nevím, co si představují, kam se schovají, když toto období skončí, ale protože máme zkušenost i tady s těma represema, jak tím prošel pan magistr Kozák, tak víme, že byly represe a skončí ty represe. Takže i toto jednu chvíli skončí. No tak já nevím, kam oni se poschovávají, prostě kam odletí nebo kam se zahrabou, ale no tak to bude potom zajímavé. Ale to, co je důležité teď, prostě jdeme jako ta láva, nic nás nemůže zastavit jako v tom, že tu pravdu prostě to tlačíme ze sebou a ten, kdo stojí vepředu, tak si to tak vybral a prostě musí stát vepředu a ten, kdo stojí vzadu, tak fajn stojí vzadu, ale i tam musí stát a prostě musí to být jako mnoho mužnej dav, který vlastně dává tu sílu. Takže na všechny demonstrace chodit, aktivně se účastnit, žádné tady prostě doma a jenom jakože sám pro sebe. Prostě už na to není čas. Už na to není čas a teďkom se blížíme do finále a bude to drsné, bude to ostré a pokud se tady ze Středočeského kraje více do nás potká ve Vinařicích, tak fajn, zahrajeme si karty a bude nám fajn. Ono to je taky, jste to řekla moc hezky, paní doktorko. Já se k vám připojím tak, jak mi to říkal můj táta, když mi bylo nějakých 10-11 let. On říkal, koukej žít tak, aby si se ráno, když se podíváš do zrcadla, před sebou sám nemusel stydět a neudělalo se ti ze sebe samotného špatně. Já si to pamatuju od těch 10-11 let a to už jsem hodně starý a proto se tak chovám, nebo snažím se tak chovat. A protože jsem tvrdohlavej, tak čím víc do mě mlátěj, tak tím víc se zarputím. A to je přesně to, co bychom potřebovali, ne při první ránou spadnout na kolena, krýt si hlavu, nechat do sebe mlátit a smát se jim do ksichtu. No, přesně, přesně tak. A když takhle člověk ještě musí, jak vy, k tomu soudu, já mám za sebou prostě strašnou anabázi s tím, tak si jenom odkládejte ty účtenky za právníky, no a potom, až to skončí, tak jim takhle se položíte a řeknete, tak já jsem to nevymyslel tady v tu hru, tak vrať mi to a co jsme si, to jsme si. Takže berte to prostě, že to je hra, je to skutečně hra a ti, co na to mají, aby se vlastně postavili za tu pravdu a za to, za ty hodnoty v té společnosti, tak já se domnívám, že dneska to už je jich absolutní povinnost to udělat. To už není, že to udělá z legrace nebo prostě, že chce být nějaký zajímavý. Prostě to je normálně už teď, je to válka a jak se musí vzít v normální válce, když bráníme svoji zemi, ta zbraň do ruky a prostě brání tu svoji zemi tělem a s tou zbraní, tak v této válce je prostě potřeba bránit naše svobody a naši duši, prostě to tam všechno toto vzít a to není vůbec, to není jako žádná menší válka nebo podobně, to je prostě spíš jinačí míněno, jako ještě intenzivnější a závažnější válka, protože to jsme tady ještě takovouhle válku nikdy nebojovali a tam musí jít každý, prostě každý jeden musí se zúčastnit a i tím svým málem, jenom nezůstat někde pasivně prostě viset, protože na to už jako skutečně. A já to cítím v kostech, že jsme jako ve finální rovince. Oni přitvrdí a my se nesmíme prostě poskládat. Takže i když tady pana Kapala, Tejraj, tady po mně furt jako vystartovávají a podobně, nevím, já jako taky nedávám si pozor úplně na jazyk, ale zase nikoho neurážím na rozdíl od nich. Ty věci, které říkám, tak jsou prostě všechny podložitelné, nejsou to žádné výmysly, že bych se to tady prostě vymyslela. Takže jestli po mně půjdou, no tak já si budu jenom odkládat ty účtenky, abych prostě potom, teda, že se vyrovnáme na závěr.
No takže jenom, když se na to vzpomněla, my jsme byli u toho odvolacího soudu, odsouzení, snížili nám dobu podmínky z 5 let na 1,5 roku, zaponechali 8 měsíců, byli jsme odsouzeni, nezrušili rozsudek, jak jsme čekali, odsouzení 7.6. Dneska máme, vážení přátelé, 2.8. a teprve dnes nám přišel od toho městského soudu v Praze do datové schránky, kterou jako spolek musíme mít hned od samého počátku vzniku, tak teprve dnes, 2.8. nám přišel ten rozsudek. No a v této zemi je to teda tak, že vlastně ani státní zástupce, ani soudce nezodpovídá osobně za svoji provedenou práci. To je jako jeden z oborů, kde je to zcela výjimečné, protože žádný lékař není v takové situaci, že by nezodpovídal za svoji práci. Prostě když někomu odřízne jinou ledvinu, tak má problém. Ale soudce a státní zástupce nezodpovídá osobně za to, co prostě provede. Ale toto je rovněž jako na listu velkých změn, které nastanou, když prostě se to přetočí, a to se přetočí opravdu záhy. Takže tito lidé, co jako teď jsou v podstatě beztrestní a můžou si dělat, co chtějí a mocně toho zneužívají, využívají až zneužívají, no tak se potom potkají vlastně s výsledkem potom, zakrátko, se potkají s výsledkem své práce. Takže já myslím, že oni to asi taky můžou cítit v kostech, tak ten, kdo je trochu lucidní a není úplně indoktrinovaný, tak je i opatrnější v tom prostě, jaké rozsudky vydává a podobně. No, ale všichni musí vědět, že jako prostě všechno je příčinně následné a prostě nikdo není beztrestný jako v této společnosti. A to, že oni se to takhle vydupali, no tak to je nějaká aberrantní událost, prostě co se přihodila, ale to se všechno změní. Prostě s reformou soudnictví, která nastane, to je jasná bude zpráva. Nastat, to prostě bude skončí. Muset nastat, ano. Protože ano. Navíc ještě si představte, paní doktorko, že oni nám předtím už poslali dopis, že nám řekli, že musíme zaplatit za soudní řízení spolek Spolené svobodné rádio a já jako osoba, tak já jsem to měl víc než dvojnásobné, ale teď si představte, že oni nám napsali na základě rozsudku špatné datum o rok dříve, to za prvé, a za druhé v tom úředním dopise z městského soudu neuvedli číslo účtu, kam se ty náklady toho řízení musí poslat. Za to tam nezapomněli napsat, že v případě, že to neuhradíme do 14 dnů, takže nám čeká 500 000 pokuta. A zase nebudete vidět, kam toho půl milionu poslat. No, jaký jsi zmatek je v tom rameništi? Ale pak, když si stěžovali naši právníci, tak přišel nový dopis, kde paní doktorko bez jediného slova omluvy došlo k tiskové chybě a takhle, rozumíte? Tatáž úřednice podepsaná pod tím pamfletem nám napsala tenhle ten správný údaj, aniž by tam napsali, jak jsou bohorovní, jak jsou namyšlení, jediné slovo omluvy. No, pane Kapale, byste chtěl být půl slova omluvy od těchto týpků? Přeci nemůžete od nich chtít nic. Prostě no, přesně jenom... tak, ukazuje no, to tak... přesně na jejich úroveň, paní doktorko. No. Přesně to ukazuje na jejich úroveň. Ale, jak se správně řekla, všeho do času. Ano. Tak, teďka máme 20. hodinu, my si dáme čtvrthodinový písničky a já začínám písničkou, o které vy jste, paní doktorko, mluvila. Je to písnička od Karla Haschlera, Sám ji zpívá. Je to stará nahrávka, předválečná, respektive těsně předválečná, takže ta kvalita není tak dobrá, ale je to velmi pravdivá písnička, která platí i dnes. A ještě, vážení posluchači, si uvědomte, že Karel Haschler byl jeden z těch lidí, kteří tu pravdu zpívali, říkali, psali a prosazovali i po nástupu Němců u nás tady po 15. březnu 1939 a skončil v koncentračním táboru, kde ho nechali v zimě umrznout ve sudu s vodou. A odvezli ho přímo z natáčení. A přesto ten pán
Karel Hašler s těmi písničkami a slovem psaným neskončil. Psal je pořád, protože to považoval za povinnost. Přesně tak. Zlatá slova. Tak, paní doktorko, teď si ho poslechneme. Zůstaňte prosím připojená, já se budu těšit ve 14:09 naslyšenou. Jasně, děkuju. Je po přestávce a já volám paní doktorku Soňu Pekovou. Slyšíme se? Ano, na stačce, jako vždy. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer všem. Máme tady nějaké dotazy, ale já bych, paní doktorko, převzal ještě jeden strach, na který se nedostalo. A to je ten strach, který nám tady cpou do hlavy, strach z toho, že pokud Rusko neprohraje válku na Ukrajině, takže nás tady obsadí a bude nás tady okupovat. Protože nám říkají, že se na Ukrajině bojuje za nás. Přičemž všichni vojenští odborníci tvrdí, že Rusko nemá tolik armády, tolik možností, aby nějak útočilo na střední Evropu. Ale přesto to přetrvává v našich lidech a já jsem dneska se dočetl, že pan jejich prezident Petr Pavel, a teďka nevím, který z nich to byl, povolil 14 Čechům jít bojovat na Ukrajinu proti Rusům. Dneska jsem to četl na mainstreamu. Tak to je další strach, který se tady vyvolává proti tomu Rusku. A jde to tak daleko, že tady tu zpěvačku, která je světoznámá, ta Ruska, vystupuje v Číně, ve Vídni, v Paříži, v Londýně, ve Spojených státech, Carnegie Hall. A Olga Netrebko. Netrebko, ano. A oni ji tady zakázali vystoupit v obecním domě. No kde to jsme, paní doktorko? A dokonce další věc. Představte si, že se stahují z repertoáru ruské opery nebo balety. No, pane Gabal, tak já se domnívám, že to je taková ostuda a do nebe volající ostuda, že to snad proto ani lidský jazyk nemá žádné výrazy. To je prostě úplně trapná, já nevím, já bych se teď zamotala do nějakých slov. No, zaprvé, asi je dobré, co se týče jako kdyby té takzvané hrozby Ruska, tak asi je dobré vědět, že Rusko vždy si snažilo si chránit vlastně území, na kterých Rusko bylo doma, to znamená slovanský národ, míněno východoslovanská větev slovanského národa. A východoslovanská větev slovanského národa, možná jste si vybavujete, viděli jste takový ten strom jazyků slovanských, začíná to tím kmenem, to je ten praslovanský jazyk a potom se to dělí na tři takové hlavní větve, západoslovanské jazyky, jihoslovanské a východoslovanské. A ty východoslovanské jazyky jsou vlastně pokrývají území takové té děržavnosti toho Ruska. A to je jazyk ruský, ukrajinský a běloruský. Takže vlastně Rusko, Ukrajina a Bělorusko, to jsou prostě národy, které patří k sobě. Takže to, že vlastně Ukrajina je historicky, prehistoricky, prahistoricky území, které patří k Rusku, tak tam je vlastně to, že se tam dohadují teďkom a bez ohledu, že by se komentovali, co kdo způsobila tak, tak prostě to je přeci to ruské území, to je území východoslovanských jazykových skupin, takže oni patří k sobě, takže to bylo celistvé a mělo by to být celistvé. A to, že někdo říká, že by tady natahovali ruce až tímto směrem, tak jako samozřejmě to, že tady vojska byla, tak to bylo kvůli tomu, že my jsme tady v té pufrovací zóně mezi západem a východem a prostě tady si samozřejmě nikdo nechtěl, aby se západ táhl víc na východ, takže proto tady ta vojska byla, takže to je úplně ekologické, srozumitelné bez toho, že bych to schvalovala či neschvalovala, prostě jenom to konstatuji, že to byl ten důvod a to každý samozřejmě ví. No a aby vlastně to východoslovanské se snažilo zabrat jako Československo a podobně, to by znamenalo, že by natovali chapadla směrem na západoslovanské území, což je Česko, Slovensko, Polsko, Lužická oblast, no tak potom by museli natovat chapadla
i na jihoslovanské území, což je Bulharsko, Makedonie, Srbsko, Chorvatsko, Slovinsko. A o tom se taky mluví, že by takhle se chtěli vlastně, že by takhle chtělo Rusko v tuto chvíli expandovat. Já si myslím, že to jsou zase prostě hlouposti, které někdo vykládá. Rozhodně trvám na tom, že Rusko, Ukrajina, Bělorusko historicky a prahistoricky hluboko, hluboko vlastně do dějin lidstva, do dějin slovanstva patřili k sobě, takže to, že se snaží o urovnání konfliktů prostě a vyčištění těch oblastí, tak to je naprosto srozumitelné a kdyby se tak nedělo, tak by to bylo nesrozumitelné, ale to je prostě jejich historická oblast, takže nevím, co se nad tím kdo podivuje. A to, že by se chtěli, že by chtěli expandovat až sem, tak to se domnívám, že jako nikdy jakože nebylo. To, že si tady udělali vlastně tu pufrovací zónu, to by každý normálně udělal. Kdyby měl nějakého blbýho souseda, no tak si tam taky prostě posadí tuje, co je na tom. To je prostě to je takový příměr, který jako člověk by asi mohl použít. Takže já se ničeho neobávám a navíc prostě já jsem ten pan Slav a já se domnívám, že Slovan proti Slovanovi za normální okolností ruku nezvedne a navíc tím, jak jsem ten pan Slav, tak mě by vlastně vůbec nevadilo, dokonce je to takový můj jako sen, že by se ty slovanské národy v jednu chvíli spojily, protože ty vlastnosti, to je to, co to lidstvo posune dál a už jestli žijeme na západní, východní nebo jižní části, no tak to je v podstatě jenom geografické takové jako rozrůznění, ale jinak jsme prostě bratři, takže já bych se neobávala prostě nějakých těžkostí jako z té strany. Já se prostě obávám těžkostí z opačné strany, z té západní a ne, že se obávám, ale já to i vidím, že to tady prostě je ten, že jsme tím ocasem té Ameriky a toho západu, prostě kde se dějí věci, které na kterýma zůstává rozum stát a jsou v rozporu s lidskostí a ze vším, tak to je vlastně to špatné. Takže samozřejmě měli bychom tady zůstat jako neutrální oblast, ale to se nám asi nepodaří, protože jsme hrozně malinký, ale stejně já se domnívám, že prostě ten vývoj světa vede k novému světovému řádu, ale v žádném případě ne tomu Švábovu a byla gejce světovému řádu, ale úplně jinému, tomu védskému, prostě tomu dobrotivému a vlastně založenému na slovanství. To jsou ty staré predikce, ty staré předpoklady, jak se to stane, vlastně ono už se ukazuje, že to všechno tím směrem jde a proto i takové to kopání prostě předsmrtné toho západu a všechny tady ty děsnosti, které tady na nás pouští. Takže zase se jenom vracím k tomu vydržet, prostě jsme ve finální rovince, vydržet a držet tvar, držet pozici a prostě a nebát se a prostě nesklopit se. Jako samozřejmě půjdou po nás, to je jasný, protože když oni nemůžou vyhrát, tak prostě ať to všechny smete, ale už jsme si to tak nějak vybrali, prostě jsme se postavili do ty první linie a musíme to tam prostě ustát a ustát to tam jako ze ctí a prostě s důstojností. Tak a jdeme na otázky a SMSky. Zdravím, první z nich tady je profesor Petr Staněk. Se už zmiňoval nedávno, že jejich moduly ohledně změn počasí díky zpomalení golského proudu vypovídají, že státy severně od České republiky budou čelit průměrným teplotám o minus 20 stupňů, to znamená o 20 stupňů nižším. A to do 5 let, to bude rychlá změna, píše Petr z Norska. Já nevím, já myslím, že musíme vidět, jak se to bude vyvíjet a prostě dneska i technologicky jsme tak daleko, že dá se určitě, já prostě nevím, já jako takovýhle věci, jako že nějaké změny teploty nebo tak bych se jako dneska v tomto technologickém pokroku bych se neobávala, když nemůžeme mít tady skleníky a nevím co a nevím, prostě a já jako nemám ráda tady ty předpovědi, prostě co bude za 5 let jako v rámci počasí, když nemůžu věřit ani tomu, když se podívám na předpověď, co bude za 2 nebo za 3 dny, takže já se omlouvám, ale tyto jako takový jako temný předpovědi, co bude za 5 let a že tady bude jako strašidelná zima, já to chci vidět a když to prostě přijde, no tak se nějak zařídíme. Tak faktem je, že určitě se bude ochlazovat. Já taky nemyslím, že to bude to ochlazení až o těch 20 stupňů, ale ochlazovat se bude, to říkají i ty věci, já jsem to taky čet. Tak teďka máme tady telefonát, takovému telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, paní doktorko. Zdravím vás, Milena. A já bych chtěla říct, třeba byste měla vysvětlit, proč lidi strach mají. To
znamená bez strachu, by jsme skákali asi z pátého patra, bylo by nám to jedno. Asi bude rozdíl mezi strachem přírodním a strachem nějakým psychickým. A ještě by mě zajímalo, jestli by se dal strach změřit, cítit, protože já jsem měla hodně zákazníků a zajímavý bylo, když jsem tam přišla, jsem cítila, že tam něco nefunguje a pak jsem se dozvěděla buď to, že se vyměnil šéf, nebo že chtějí personál dát na mě, prostě dávat výpovědi. A zajímavý je, že když jsem byla v Praze, tak jsem tak cítila takovou negativní, já nevím, jak to mám popsat. Takže a ještě by vám chtěla říct, když vydržíte a nebudete mít teda ten strach, nebo aspoň nebudete ukazovat, to taky jde, že člověk se může naučit ten strach neukazovat. Tak tady v Německu, teda protože volám z Německa, jsem si všimla, že už ti politici, teda ti, co jsou u vlády, mají strach z té opozice nebo z těch lidí. To je všechno, takže vám moc krát děkuji a čekám na odpověď. Díky, naschle. Jo, děkuji, no tak toto je asi otázka na nějakého spíš psychologa, nebo tak to já nemyslím si jako, troufnu si k tomu jenom takový komentář a určitě jako nedám plnou odpověď. No to, že se politici bojí jako svých podřízených, to nejsou chyba, to nejsou podřízení, svých občanů, tak to je zřejmé, prostě na Slovensku víme, že jezdili v obrněných automobilech a podobně, proč by jezdili v obrněných, nebo takových těch jak se to jmenuje, limuzína prostě s těma neprůstřelnýma skrama, proč by to dělali, kdyby všechno bylo v pořádku. Takže evidentně se vlastně bojí svých vlastních voličů, tak to je prostě obecně už asi, a to je jakože dobrá zpráva, protože to povede k tomu, že dojde k té změně co možná nejrychleji. A co týče strachu, no tak strach se vlastně v člověku jako vyvíjí v čase, protože malé dítě, když se narodí a roste, no tak jestli to, kdo jste měli děti, tak víte, že nejčastější slovo, které jste používali, bylo ne, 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 zůstaň, stůj a tak, protože ono se vrhá, ono prostě skočí po hlavě ze schodu, ono neví, ono prostě neví, ono vlastně neví, co je strach, ono všechno jakože zkouší, všechno ochutnává, neví, že tam to nesmí sníst, protože prostě je to jedovaté, neví, že prostě nesmí šáhat na horkou plotinku, protože si spálí prsty, takže malé dítě, myslím si, že by se jim manipulovat nedalo, protože ono vlastně strach nemá a nemohli by s ním pracovat, ale ten strach se prostě vyvíjí v životě tím, jak si člověk uloží v mozku stereotypy, že se popálil, že spadl ze schodu a podobně a prostě i jako v různých jako kdyby sociálních situacích, že něco se mu přihodilo a potom se bojí, aby se to znovu neopakovalo. Nebo se bojí, já nevím, o své blízké, ale to jsou všechno strachy iracionální, protože na to nemá vůbec žádný vliv. Takže je potřeba, jak jsme si i říkali na začátku, přesně oddělit, které strachy jsou racionální. A ten racionální strach je ten, že prostě nebudu se vystavovat nějakému nebezpečí, když vím, že je velká šance, že to prostě nebude dobré. Prostě nebudu přes Los Angeles v noci centrem, protože vím, že mi někdo přiloží pistoli ke spánku, že to můžu prostě skoro na to vzít. Takže tam prostě nepolezu. Takže ten strach použít na to, aby mě informoval o tom, co je jak sice užitečné, co je bezpečné, co mám udělat, ale nesmí mě ten strach poutat a nesmí mě zbavovat prostě, že přestanu dýchat a že se strašně jako vylekám úplně iracionálně. Prostě vynasnažit se s tím strachem pracovat a vždycky se zeptat sám sebe, co je zdroj, proč se bojím, proč se mám bát, proč se bojím. A vlastně, když se na to dokážete zodpovědět, proč, no tak ten strach dokážete i odstranit. Je to v rámci té práce na sobě, která je prostě úplně nutná v tuto dobu. A to není vůbec žádné kliše a není to žádné tady takové nasládlé, že má člověk na sobě pracovat a nevím, takové ty prostě ty sladké ezoterické řeči. Je to tohle, to je cosi, co nutně teďkom nutné. Pokud se něčeho zaleknete, tak se vždycky zeptejte sami sebe, čeho jsem se to vlastně zalekl, co to bylo a zkuste si to prostě úplně seriózně sami pro sebe vysvětlit a zodpovědět. A uvidíte, že prostě naprostou většinu těch strachů eliminujete, protože je vyhodnotíte, že to byla jenom nějaká chvilková věc, anebo že to je cosi, na co nemáte žádný dosah,
tak se, proč byste se báli něčeho, na co nemáte žádný dosah, že to nemůžete nijak ovlivnit, no tak to čeho se budete bát, jako můžete, a máte se toho bát hodně nebo málo, nebo jak. Takže iracionální strachy mazat ze svého života a vlastně využívat jenom ty stereotypem mozku zakódované, toto naučené, že prostě nepůjdu do toho centra Los Angeles, nepůjdu v jednu hodinu ráno nějakým podchodem a podobně. Takže, ale jestli se dá kvantifikovat strach, nevím, asi psychiatr by to dokázal, ale to já nevím, to není můj obor, to se omlouvám. Já bych tomu dodal, že je potřeba oddělit put sebezáchovy, který je vrozený každému živému tvoru, a strach ovládající chování člověka. Ten se dá ovlivnit, put sebezáchovy je potřebný. Použil bych příměr, který jsem se dočetl ve skvělé knize Nicholsa Kruté moře, kde tam ten je kapitán, ta hlavní postava, říkal, nemám rád lidi, kteří nemají strach, protože ti dlouho nevydrží. Ale vážím si lidí, kteří ten strach překonají svou statečností. A přesně to potřebujeme my. Asi bych toto odpověděl paní Mileně. Jo, ano, je to, ano, ano, přesně tak. Tak jdeme dál. Dobrý večer, prajem váženému hostovi paní doktorke, jako aj vám, pane Kapale, a poslucháčom. Chcel by som sa opýtať paní doktorky, keďže bola medzi prvými vedcami, ktorí rozprávali o laboratornom pôvode víruse SARS-CoV-2, na telegramových kanáloch sa často šíria informácie, že tento vírus byl v ukrajinských laboratoriách špeciálne geneticky upravovaný, aby nakazil iba Slovanov. Stretla sa pani doktorka s niečím takýmto, respektive je to vôbec možné takto špecificky upraviť akýkoľvek vírus? Vopred ďakujem za odpoveď. PS. Myslím, že to bol doktor John Clauser, ktorého jméno vám nenapadlo, pane Kapale. Áno, áno, áno. S pozdravom, Slavo Kiš z Komárna. Ďakujem, áno. Byl to John Clauser, áno. Tak děkuji za dotaz. A co se týče těch laboratoří na Ukrajině, tak vlastně prosakuje víc a víc zpráv, že tam skutečně jako vlastně potvrzujících zpráv, že se tam pracovalo s letčím a jedna z těch položek na seznamu byl i SARS-CoV-2 a jaksi produkce různých variant. A myslím si, že pane Kapale, když jsme se tady bavili před už nějakou asi dobou a poprvé jsme tak naťukli i problém slovanství a tak, tak já jsem to uvedla jednou publikací, že jsme se přesouvali z covidu na slovanství, jsme udělali takový oslý můstek. A ten oslý můstek, na to nám posloužila jedna publikace, kterou já teď asi nedokážu tak rychle vyhledat. Ale bylo to o tom, jak vypadá S-protein SARS-CoV-2 a jaká vlastně byla frekvence nákazy u různých etnických skupin. A bylo tam ukázáno jasně, že bylo to teda evidentně jakože velice cíleno na Slovany a tu západní kavkazskou populaci, ale úplně to míjelo Židy a Škenázy, což je pozoruhodné a jako ví se, že prostě ty mutace toho S-proteinu tak souvisely i s tím, do jakých buněk bude vstupovat přes ten AC2 receptor, jestli bude infikovat, teda už jsme u toho, tak i nějaké další druhy, což se ukázalo, že teda produktivně neinfikuje, že to je jenom pro člověka, ale toto je normálně informace z recenzované publikace, já ani si teď, musela bych to prostě hledat, kde, ale jsem to tady měla vytištěný a z toho jsem četla a tam bylo, že skutečně Aškenázy židů se to netýkalo. To bylo takové vlastně pozoruhodné a to byla publikace možná tak 2 roky stará, v té době, jak jsme si o tom povídali, pane Kapale. A, já si na to pamatuju, ano, je to tak. No a teď se vlastně o tom, jako to vždycky vyletí taková ta první vlaštovka a všichni ticho, neříkej to a tak. No tak my jsme to říkali. No a teď už se to říká vlastně úplně na rovinu, že skutečně ten virus byl designován nebo prostě chová se tak, jako kdyby byl designován etnicky specificky. A dneska s tím, zase se vracíme k té
spirituální válce a k té válce západu proti východu a proti a tomu tažení proti slovanství, které podle těch predikcí má převzít vlastně pokrok toho té planety kvůli jako nejrůznějším důvodům, které jsou prostě úžasné, no tak to, že by tady existovala nějaká biologická zbraň, už se dneska i jasně prostě a otevřeně říká, že to byla biologická zbraň, tak biologická zbraň, která by eliminovala ty, kteří mají potáhnout to lidstvo dopředu, tak myslím si, že na tom není nic, co by bylo v rozporu s logikou nějakého válečnictví. Takže ano, vypadá to, že to bylo prostě etnicky modifikováno a to je teda jako vlastně velice smutné zjištění. No a já jsem se dozvěděl, že ty zničené laboratoře na té Ukrajině, protože tam přišel první ten útok na ty laboratoře a bylo jich tam, říká se, mezi 20 a 40, ty čísla se různí, takže jsou přesunuty a fungují v Kazachstánu. Nevím, jestli je to pravda, ale tuto informaci jsem dostal. No, v Kazachstánu byly už dávno původně, to nevím, jestli tam ještě něco přesunuli. Je to možné, prostě u toho to už jako můžou být prostě různé metabolity té zprávy, ale fakt je, že Američané odstěhovali všechno, co mohli, zůstali tam jako prázdné laboratoře a prostě nějaké lednice s nějakýma prostě prehistorickýma zkoumavkama a tak. V Kazachstánu a vlastně v těch zemích bývalých sovětských, nebo těch postsovětských republikách, a Kazachstán byl jeden z nich, tak tam vlastně zůstaly ty biologické laboratoře, protože za studené války byla ohromná síť těchto laboratoří, vlastně těchto laboratoří nejenom v Rusku, nejenom v Americe, ale oni se teda rozprostřeli po celém světě, v Africe je celá řada, v Evropě je celá řada, v Austrálii jsou, takže to není něco, co by si týkalo jenom Ukrajiny, pouze o té Ukrajině se teď víc mluví, ale prostě těchto laboratoří je hromada a to je potřeba všechno vyčistit a všechno prostě zavřít, zlikvidovat a nic takového tady nemít. Takže je možné, že to přesunuli i do toho Kazachstánu, protože tam už ty facilities, prostě ta zařízení byla. No a ono totiž, knížka, která se jmenuje Biohazard od Kena Alibekova, Kenatian Alibekov, to byl vlastně původně člověk, který potom defektoval do USA a on byl vysokým jaksi šajbou tady nějak v těchto zařízeních, jako které měl Sovětský svaz. No a on teda, jako ta knížka se dá normálně koupit, no to beletristicky podal a je to ještě vlastně horší, než by si člověk jako myslel. A skutečně ta zařízení, která byla pro tyto účely vlastně stavěna, no tak to bylo neuvěřitelné. Tam se vlastně testovalo, zaprvé vždycky byl problém s tím, jak to aerosolizovat, protože tyto věci se vlastně rozprašují většinou vzduchem, to je takové jako dobré médium, jako kdyby zlikvidovat vlastně, nebo ochromit na daném území třeba ty vojáky a ono, aby to potom počase odplynulo. Takže vlastně testovali, jak to aerosolizovat. To byl problém, lebo to musí zůstat života schopné ty mikroby. Potom třeba zkoumali, jak to detonovat, prostě, aby když to vybouchne, prostě ta kazet, nebo ta bomba, já teď mám tu terminologii vojenskou na to, když vybouchne ta bomba, aby to prostě neusmrtilo ty mikroorganismy, takže oni na to měli takový komory, který byly vlastně obrovsky izolovaný a tam docházelo k těm výbuchům, takže to byly stavby, to bylo prostě obrovský a jako úžasně technologicky všechno vybavený. Takže když to potom vlastně za Gorbačova bylo všechno zrušeno v rámci těch všech jeho tisíc milionů ústupků, za který potom Amerika se mu vysmála tím, že ho nechali natočit nějakou reklamu na pizzu pro Pizza Hut nebo pro kterou tu pizzerii to udělal, no tak on to všechno vlastně jakože zrušil, ale to byly tak jako úžasné laboratoře, že to prostě říci nemohl nechat dobrý hospodář bez hospodáře. No, takže Amerika se stala tím dobrým hospodářem, no a hned se těch laboratoří ujala a prostě pokračovali tam těch výzkumech, protože to zařízení, které tam bylo, všechny ty bioreaktory, tady ty komory testovací, to všechno, to bylo skoro jako zdi tlustý strašně, jako postavit to není jako postavit nějakou laboratoř, to je prostě laboratoř s velkým L, to je jako, že to je ohromné, co se tam prostě pevnost. Musí vybudovat. To oni stavili pevnosti. Ano, to byly pevnosti, takže když někdo jakože opustil pevnost, protože ukázal dobrou vůli, no tak samozřejmě si tam hned nastěhoval ten, kdo to uměl využít. Takže proto i na té Ukrajině toho tolik tam se vlastně vyrábilo a tajně, proto ten Kazachstán, proto jako v dalších republikách. A to bylo všechno takzvané to podbřiško toho Ruska. Jo. Tam oni to měli a ti amici se jim tam prostě jako napitlikovali do toho a to jako nebylo pro Rusko příjemné a nebylo to příjemné pro nikoho, ale Rusové o tom věděli, no,
aby jsme tady žili v šťastné nevědomosti, nebo většina lidí žila v šťastné nevědomosti a doufali, že a ti, co o tom věděli, tak doufali, že se to prostě nedostane ven, ale i v rámci té knížky Biohazard do toho Kena Libikova, tak tam jsou popsány všechny ty nešťastné události, které se staly a prostě kolik lidí tam umřelo a vesnice, jak se tam zamořily a prostě ten personál prostě poumíral na to, takže to je hrůzostrašné prostě to, co se tam dělo. No. A člověk by si chtěl myslet, že se s tím skončilo a neskončilo. A jak jsme teď za covidu viděli, tak jako věru neskončil. A přitom chartou OSN je zakázáno nejen vyrábět, ale i zkoumat a skladovat biologické a chemické zbraně. No, tak. A vůbec se o tom, paní doktorko, nemluví v posledních letech. Vůbec se o tom nemluví, že to je zakázáno. No, papír snese všecko, takže oni udělají, jako, oni nemají problém udělat konferenci a ty nějaké buly napsat, nebo já nevím, ale to jsou všechno prostě směšné události a směšné dokumenty, které v podstatě nemají žádnou efektivní sílu a jak se ukazuje, tak to, co se dá obejít, se prostě obejde. Tak máme tady další telefonát a on to zatím nevydržel, tak já vemu SMS-ku. Dobrý večer, Vespolek. Když jsem na webu Bezpresu News viděl video, kde prezentoval Bill Gates novou pandemii nazvanou SEERS, která má 70% smrtnost a samozřejmě hned ukazoval také účinné vakcíny, které mají občany ochránit. Slyšela o tom něco paní doktorka? Já se už tomu jen směju. Základ je nedržet hubu. Hezký večer, přátelé, zdraví Jiří Langmajer. No, tak pane Langmajere, samozřejmě to oni neustále vypouštějí tady ty signály či balonky, jak jsou takové ty populární výrazy teďkom, ale já se domnívám, že to už je jenom prostě to, že nějaká fraška, protože aby zaprvé ti, co to rozpoutávají, tak asi tady mají i nějakou protisílu. Všechny indici vedou k tomu, že to není jednostranná aktivita, ale je tady i nějaká protistrana, která se prostě snaží těm aktivitám těch globalistů bránit a případně sabotovat VIS. Zase se vrátím k tomu podivnému tornádu, které rozemlelo tam ten sklad toho Pfizeru a nic jiného nepoškodilo, pouze tady prostě to křídlo té budovy, takže je to zlikvidováno a minimálně rok Amerika prostě nebude mít nějaké léky, jak teda novináři začali tam vykřikovat. Takže já si myslím, že to není jen tak, že tady Bill Gates prostě řekne, že vytáhne z mrazáku zase něco a Fauci mu něco prostě podá ze svého mrazáku a smíchají to dohromady a má na to tady to vakcínu. To kdyby se stalo, tak to už jakože absolutní výsměch všemu a to asi by ho už potom někdo našel, aby mu to vysvětlil nějakým způsobem, že takhle se to nedělá. A i kdyby se tady objevilo něco takového, no tak zase ten, kdo by si šel nechat píchnout tu vakcínu, tak asi nemá cenu vůbec se s ním o ničem bavit, protože když se nepoučil za SARSu, tak se asi nepoučí ani za SARSu. A jediný problém, který může být, jako takhle, to, co oni plánovali, nebo pořád plánují, a to WHO chce kvůli tomu tu pandemickou smlouvu, tak pandemická smlouva zaprvé je kvůli tomu, aby když se objeví nějaká něco infekčního původu a že oni to prohlásí za nebezpečné, že třeba zjistí, že tři lidi na země kouli to chytli, tak už to bude prostě pro ně nebezpečné, tak všechny země půjdou do lockdownu. No tak jsem něco vtipného. A už nevím, no nic. No, ale tak jinak už, na tom WHO je nejstrašnější, paní doktorko, to, že podle toho dokumentu, o kterém hovořil Ladislav Vrábel, který já byl v tom Bruselu, takže to rozhodne ten ředitel sám. No, jasné, tak prostě mu někdo řekne, aby to rozhodl. No, ale to, co jsem chtěla říct, že nějaký SARS nebo podobně, to, co by mohlo být rizikem, kdyby se něco objevilo hlavně pro očkované lidi, protože oni mají poškozenou imunitu a i něco, co je v podstatě, že to jenom proletí vzduchem, nikdo si toho nevšimne z těch neočkovaných, tak ti očkovaní by mohli mít nějaké příznaky a mohli by to prohlásit za nějaký SARS, nebo já už nevím, prostě za jakou mrchu, jak nějaká chiméra, ebola, SARS a ještě prostě. Já nevím, prostě tady ten SARS. No takže myslím si, že
70% smrtnost, jak by to věděl, přeci ještě nikdo tím infikovan, jako nevíme, že by někdo tím byl infikovan, takže jak by to ten byl věděl, jestli z nějakých myší, ale to nemůže extrapolovat. A za druhé to, co podle mýho plánovali, že by na co hráli, tak na postiženou imunitu těch mnohokrát boostrovaných covidovou vakcínou očkovaných, že potom i drobnost jim vlastně rozhodí imunitní systém a i nějaká banální infekce může být pro ně nebezpečná. Mimochodem to je to, co se už vlastně i teď pozoruje. Třeba lékaři na ORL hlásí, že vydají prostě strašně moc jako divných takových jako viróz, angín, zánětu středouší a podobně, že to prostě nevydali v létě. A množství těch lidí, těch pacientů je právě po těch boostrech. Tak a ještě řeknu jednu věc. To jsem četl zase na sportovních zprávách, že jenom za poslední dobu, období asi 2 až 3 měsíců, zemřelo na podivnou zástavu srdce 69, a to bylo, to už je stará, starší informace, 69 vrcholových sportovců, mnohdy i mladých, okolo 22 let, a nikdy to takhle nebylo. Dříve, před tím, než se nechávali očkovat, že ani aby mohli sportovat, se museli nechat očkovat, tak se občas stávalo, že měl někdo srdeční vadu a nevěděl o tom a toto se občas, ale to bylo vždycky jeden za čas a psalo se o tom bůh ví jak dlouho, ale teď to je velký nárůst. Takže... No, je to tak a toto jsou vlastně jako lidé exponovaný výrazně, takže a navíc jako ti, kdo chtěli sportovat a kdo chtěli, já nevím, zpívat, hrát a podobně, no tak i jako kumštýři, umělci, no tak se museli nechat naočkovat. Takže ano, to je, já jsem jako z toho hrozně smutná, ale prostě ono to vypadá, že to je opravdu jako časovaná bomba. No. Jdeme dál na docela zajímavý dotaz. Dobrý večer. Co si myslíte o učencích jako profesor Grubhofer, kteří sabotovali snahu o vývoj a výrobu české vakcíny proti SARS-CoV-19 díky Ziegler? No, já nevím, jestli to sabotovali, ale myslím si, že pan profesor Grubhofer z Českých Budějovic ze začátku byl jako hodně na straně těch flégrů hořejších a podobně. Já si myslím, že on tam jakože patřil do té skupiny. Nevím, jestli něco sabotoval či ne a navíc jako určitě nemá žádné páky na to, aby něco sabotoval. Ale já si ho pamatuju ze začátku, že se, já vím, že jako byl i jako jeden z velkých jako oponentů k mně a takových jakože hodně výrazných, ale podle mě jako neopodstatněně, ale teď vlastně o něm není slyšet. Jinak je to vlastně hrozně fajn člověk, my jsme se v blahé paměti potkali, když jsme objevili jeden mikrob vlastně u klíšťat, ten mikrob se tady předtím nevídal, tak oni potom se snažili, myslím, že to kultivovat, my jsme měli zamražené buňky pacientů, které v sobě měli to agens. On se totiž věnuje nemocem klíšťat, takže to určitě není sarsolog ani nic, ani jako virolog, ale je to klíšťatolog. Takže nevím, jestli má nějakou páku na to, jestli se nějaké vakcíny budou či nebudou vyrábět. Tak jdeme dál. Tak a teď to je jako kdybyste věděla, jaká bude následující otázka. Dobrý večer, paní doktorko. Jaký máte názor na očkování proti klíšťatům od Pfizeru? Nechal jsem se jednou píchnout, mám jít i na druhou. Děkuju a přeju vše dobré. Blanka T. z Brna. To znamená Pfizer proti klíštětu. No, paní Blanko, pokud takhle, vlastně ty vakcíny proti klíšťové encefalitidě a já jenom jako doufám, že prostě ty receptury, které byly vyvinuty, tak nikdo ani v poslední době nemodifikoval, zůstaly prostě nadále ty, jak s tím je potřeba, prostě už jako člověk zase nemůže být úplně paranoidní, jak někdo se jako teď bojí každé vakcíny, aby v tom nebylo, já nevím co, jaký grafén, já nevím. Takže já bych jako chtěla věřit, že prostě ty staré vakcíny jsou nadále prostě v pořádku. A pokud byste se pohybovala v nějakém prostředí, kde je vysoká expozice, to znamená, že byste byla v nějaké oblasti, která je endemická pro výskyt klíšťat, pracovala byste v zemědělství, prostě často chodila do lesa, protože máte, já nevím, psy, venčíte v lese a podobně, tak asi má cenu si tu vakcínu nechat píchnout. Ale pokud jste Pražák,
nebo ne Brňák, Brňák a někde nepohybujete se tolik v přírodě, tak myslím si, že dávat si vakcínu proti klíšťové encefalitidě je úplně zbytečné, je to zbytečná zátěž pro váš imunitní systém, a takže jenom sama se rozhodněte. Pokud jste prostě v exponovaném prostředí zemědělském, tak to asi míněno, že s trávou byste pracovala hodně a nemuseno, sušile, prostě cosi, tak to asi význam má, pokud jste v endemické oblasti, kde se ještě vyskytuje klíšťovka navíc, ale pokud ne, tak asi bych nechala Pfizera Pfizerovi. Já osobně, paní doktorko, mám po zkušenostech a po informacích, které víme o Pfizeru, i o tom, že dostala tato společnost největší historickou pokutu, myslím, že 3 miliardy dolarů za zničené životy afrických dětí očkováním, tak všechno, co souvisí s Pfizerem, vzbuzuje ve mně nedůvěru. No, ale to je vlastně vždycky tak, že se jako s vaničkou vyleje i dítě, protože Pfizer má spoustu jako dobrých přípravků, třeba mají přípravky proti na léčbu migrén, a ty jsou to jako mimořádné. No a nemůže člověk jako úplně zanevřít, prostě musí si z toho umět vyzobat v dnešní době to, co je fajn a to, co fajn určitě není. Ale vždycky, i když prostě nějaký farmakologický přípravek se chystáte použít, no tak zvažujte, zdali je to opravdu nutné. Prostě ne, že jezdí po Brně šalina, na které je napsáno očkujte se proti klíšťatu, mají tam takový nějaký herec v tom obleku toho klíštěte, a prostě, že vám zase podvědomě jako vkládají do mozku, že je to prostě nějaké nebezpečné. Ano, samozřejmě, prostě u nějakého starého imunokompromitovaného to může být nebezpečné, ale hromada těch klíšťových encefalitid proběhne i na parentní, že se ani neví, nebo trošku bolest hlavy, to vůbec neznamená, že by tam byla jasná kauzalita pozitivní klíště a hned klíšťovka. Taky záleží, jak moc to klíště je pozitivní. My tady jako třeba v laboratoři občas vyšetříme zvířata, to ano, ale klíšťata rovněž nám přinesou klienti a kvantifikujeme, kolik v nich toho najdeme, a někdy je tam toho hafo, někdy úplně homeopaticky, takže vždycky záleží na té dávce. Takže, ale prostě pokud člověk není v exponovaném prostředí, tak není vůbec žádný důvod, aby se zatěžoval jako jakoukoliv vlastně cizorodou látkou. Tak tady máme poděkování, vážený paní doktorko, vážený pane kapele, děkuji za krásný pořad. A takže my děkujeme za uznání a teď je mu telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane kapele, zdravím posluchače Svobodného rádia a váženého hosta, paní doktorku Soňu Pekovou. Dobrý večer. Dobrý večer. Slovan, tady Slovan ze severu. Výborně. Já to taky tak cítím, ano. A těch strachů je mnoho, že jo. Těch strachů, o tom se ani bavit nechci, ale člověk musí vnímat to, co se kolem něho děje. Mě třeba už tenkrát zarazilo očkování proti chřipce. Jo, protože oni to dávali ve fabrikách jakoby zadarmo, ještě vás na to zvali a tak dále. A pak ty lidi, kteří tam šli, tak byli normálně třeba 3 týdny úplně mimo, jako jo, že leželi s horečkama a to úplně vypnutý. Jo. A už tenkrát, a to vlastně tu už běží dlouho, že jo, takže už tenkrát jsem ztratil tu důvěru jakoby v tom, co oni nám říkají, jo. A ten covid a tohle to já prošel úplně parádně, protože mě vyhodili hned za roušku, že jsem nechtěl nosit. Takže pak dostal jsem odstupný teda a takhle, takže měl jsem i tu možnost se chvilku rozkoukat a pak jsem si našel jinou práci a tohle, a tam to bylo úplně v pohodě, bez roušek. Takže záleží na každém z nás, a tam jsme se o tom taky bavili, aby se člověk rozkoukal a koukal kolem sebe a nevěřil všemu, co mu říkají, protože ten život je furt krásný, když se podíváte kolem sebe. Tak Pepo, dobrý, nám... děkuju, jasně, nebudu zdržovat, díky. Přeju hezkou noc a dobrou noc. Naschledanou. Ale to bylo super, lepší než otázka. Tak, já myslím, že k tomu není co dodat. Správně, nesmíme se dát, to je jasné. Tak, dobrý večer, chtěla bych se zeptat na strach ze sluníčka. Neškodí nám víc opalovací krémy než slunce? Ptá se paní Pálková.
No, já se domnívám, že vlastně všechny tady ty chemie, které nám zase tady ten kosmetický průmysl, nebo velká většina těch chemií, které nabízí kosmetický průmysl, je vlastně zase vyrábí, co nutně potřebujete, aby. Takže vlastně třeba na vlasy, když se vám vlasy mastí, tak musíte mít šampon na mastné vlasy, potom je máte suché, lítají, tak zase máte šampon na suché vlasy. Ono, když zjistíte, že nepoužíváte třeba žádný šampon, jak to bylo kdysi, no, tak máte vlasy úplně normálně jako pes, když nebo kočka je úplně v pohodě. A co se týče, a žádné šampony nepoužívá. A když se, co se týče tady těch opalovacích krémů, tak samozřejmě pokud budete někam ležet na pláž a budete se tam takzvaně grillovat, což se domnívám, že to je nejhorší způsob, jak člověk vůbec může strávit svoji dovolenou nebo svůj čas, no tak vystavujete se prostě obrovské dávce UV záření, takže ten krém vám asi pomůže, abyste se nespálili, protože ta spálená kůže bolí, nebo tam potom může dostat, může nastat jako nějaký další problém, ale já si myslím, že používat opalovací krém, když začne jarní sluníčko a hned si namazat na obličeje, když jdete do ulice, do ulic na nákup, tak je prostě hloupost. Když půjdete do hor, do vysokých výšek, tak si ho samozřejmě vezmete a to bude jednorázové na ten pobyt, ale aby člověk se tím patal, jenom protože mu někdo řekne, že v létě by to měl neustále nosit, aby náhodou neměl hnědý fleky na kůži z toho sluníčka, to si myslím, že to už jsou triky prostě těch kosmetických a farmakologických průmyslů a na to jim nemůžete skočit. Takže nevystavovat se prostě úplně zbytečně, jako ležet někde na pláži a grilovat se, to je podle mě úplně jakože hrozná věc. Ale kdybyste šli na turistiku do hor, což je krása, no tak tam si ten nos určitě namazejte, aby se vám nespálil. A když ještě uděláte jednu krásnou věc, že si sednete do kabriáče, stáhnete střechu a pojedete někam, tak vítr ve vlasech, ale určitě namazat si nos, protože jinak si ho spálíte a potom by vám tu cestu, by vám to potom, byste neměli úplně ty nádherné vzpomínky, které k tomu patří. Já jenom krátce, já jako mladý kluci jsme lítali věčně venku v trenýrkách v tričku v létě, chodili jsme se opalovat, ale neleželi jsme lítali, byli furt ve vodě, v opalovací krémy tenkrát v těch 50. letech nebyli, takže jsme se s nimi nemohli mazat. Byli jsme vždycky krásně opálení všichni do hněda, protože jsme byli neustále venku. A já si nepamatuju jako kluk, že bych se spálil. A říkám, krémy jsme vůbec nepoužívali, jenomže my jsme se taky, jak jste správně řekla, paní doktorko, negrilovali. My jsme byli ve vodě, lítali jsme, hráli jsme fotbal, pohybovali jsme se, zase jsme šli do vody a tak dále. A opálili jsme se úplně přirozeně tak, jako se lidi opalovali dávno před vynálezem jakýchsi opalovacích krémů. No jasně, a vitamin D krásně jste nabrali a přirozeně, ale prostě ty opalovací krémy zaprvé obsahují strašně moc chemie, takže jako pravidelně používat určitě není asi záhodno a navíc rovněž potřebujete ten vitamin D, abyste fungoval, takže jenom opravdu do těch exponovaných, to znamená, jako kdyby člověk byl někde na vodě, tak samozřejmě odraz od té hladiny by to mohl způsobit v tom kabrioletu, samozřejmě na těch horách, to jo. Tak máme tady další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale a paní Peková. Prosím vás, také u vás slyšíte po 10. hodině večerní dunivé zvuky, podobné zvuku, když letí velké dopravní letadlo? Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Za mě, pane Tomáši, já nic takového tady neslyším. A máme tady letiště Ruzini, máme vzdušnou čarou asi 5 kilometrů. Takže těch letadel tady lítá dost nad námi, ale žádné dunivé zvuky neslyším. Slyšel jsem dunivé zvuky, když bylo to vojenské cvičení a ty tryskáče vojenské překračovali hranici zvuku, tak když ji překročují okolo 1100 km za hodinu, tak se ozve ten třesk, ten dunivý zvuk, když překročili tu hranici zvuku, ale jinak teď takového nic neslyším. A já rovněž, jako občas prostě lítají letadla, protože my jsme taky rovněž kousíček od Prahy, tady 15 minut, když se jim změní ty letové dráhy, ale jakože bych mohla říct, že by se tady něco dramatického na obloze dělo, tak to ne. Přesně tak. Nevím, čím to může být. Jdeme dál. Dobrý večer. Je fakt, že po očkování vela lidí má velké zdravotné problémy, ale nebo zomírají.
Máme nějaké informace, ako to je v Číně alebo v Rusku, kde se očkovali Sputnikom? Mají tiež tieto problémy, alebo je to na tieto informácie cenzúra? Vďaka za odpoveď poslucháč Andrej z Londýna. Andrej z Londýna, ještě tak krásná slovenština v podání pana Kapala, no to je úžasné, to je super. Já samotná bych tak slovensky už neuměla dobře. No já vůbec nevím, co se děje v Rusku, co se děje v Číně, protože to je absolutní prostě informační embargo a netuším. A ten Sputnik, to byl vlastně inaktivovaný celý virus a myslím si, že ten i to nebylo asi úplně v pořádku, protože i ten virus, který se dostal do krevního oběhu a vytvářel ten S-protein, tak bylo to podobné, jako když člověk chytil covid a hrozně kašlal a těma rupturama, těma, jak se potrhala vlastně ta sliznice těch plic a dýchacích cest s tím kašlem, tak se vlastně dostal virus do krevního oběhu, takže byla tam viremická fáze a potom tam byly různé trombózy a takové ty věci, protože ten S-protein se tvořil, se začal tvořit v krevním oběhu a poškozoval endotel, výstelku cév a tak. Takže já myslím, že i ten Sputnik, že to teda byl danajský dar. Ale horší určitě je teda ta Pfizerová kazeta, protože ona je ještě udělaná tak, že to, oni tomu sice říkají mRNA, ale teď správně tomu říkají mod RNA, jako modifikovaná RNA, protože tam jsou nějaké báze, místo uridinu je tam pseudouridin, který má ohromnou stabilitu, takže vlastně to, co se produkuje z toho viru, je výrazně méně, než to, co se produkuje z té kazety umělé, takže ty buňky, které tím byly zatransfekovány, prostě dostalo se to do nich, tak to valí na velik a vlastně je to jako za prvé to S-proteinu tvoří strašně moc do krevního oběhu, proto i ty problémy těch očkovaných a rovněž to likviduje ty postižené buňky, protože je to přetíží, vlastně přetíží to ten aparát, který syntetizuje bílkoviny a vlastně ty buňky umřou, takže to jsou ty trable o stran neurologické, nervového systému nebo kardiovaskulárního systému, takže já myslím, že jedno i druhé je práždí jako uhoď, ale asi kvantitativně horší je teda ten Pfizer, který se v Rusku nepoužíval, ale použilo poctivě celý západ a taky to tam tak vypadá teď. Tak paní doktorko, závěrečná slova odbornice na to, čím jste začala být slavná a statečná, protože nám uplynul čas našeho pořadu a já se omlouvám všem otázkám, že jsme na ně nemohli, protože bylo tolik, že to zkrátka nejde, to bychom tady seděli ještě hodinu. Takže, paní doktorko, děkuji moc, že jste si na nás udělala čas. Já vždycky si s vámi velmi rád popovídám a vždycky mi to uteče tak rychle, až jsem sám překvapen. No, je to tak. Opravdu 2 hodiny jsou za náma. No, já si hrozně moc vážím pozvání a to téma, které jsme vybrali, tak považuji za super aktuální a jak jste říkal, že slavná a statečná, já jsem možná, když jsem byla prostě v nějaké pubertě, to znamená kolem třeba 20-30 let, tak jsem chtěla být slavná i ve svém oboru a tak, ale potom mě to záhy prostě přestalo bavit, protože jsem uviděla, že to je světská sláva, polní tráva, ale statečná jsem vždycky byla, statečná chci zůstat až do posledního svého dechu, takže slavná být nechci, to je prostě takový dome, který vlastně mi ani jakože není dobrý do uší. Ale to, že jste usoudili, že jsem statečná, tak toho si teda jako moc cením, protože já to považuji za jednu ze svých vlastností od mala a to je cosi, co je tak hluboko jako ve mně, že já budu opravdu jako ten těžký ořech pro ně, jako když by mě jako potřebu. Prostě já se jakože, já vím, že se nedám prostě. Že to je dobře. A ať to dopadne, jak to chce. To je dobře, protože mě když odsoudili, nebo nás když odsoudili, tak nás odsoudili proto, aby nám zavřeli pusu. Přesně tak. A já jsem si říkal, tu radost já jim neudělám. To se radši nechám zavřít. Přesně tak. Hele, pane Kapele, dneska to je prostě jedno zlaté slovo za druhým. Já myslím, že můžeme ty lidi tady s tím jako nechat, ať si to v noci takhle rozvějkají ve svých hlavičkách a ať v sobě prostě, každý má v sobě tu důstojnost a to v sobě jako, a když mají někde pohřbený, zakrytý nebo tak pod nějakou dekou a to všechno v sobě najdou a teď to už nebude dlouho trvat, to prostě není potřeba se tady štengrovat 20 let, já si myslím, že to bude v měsících maximálně, nevím, rok, dva to bude trvat, prostě tady ta finální rovinka, ale je potřeba opravdu jako teď zabrat, teď
jak ten běžec na tu dlouhou trať, teď musí zasprintovat do toho finále. Takže všichni se zpamatovat a prostě udělat to čelo. My budeme stát v čele toho lávového pole, prostě tam jsme se postavili na začátku, musíme to dotáhnout až do konce, ale potřebujeme, aby za náma taky tekla ta další a další láva. A to jsou ti lidé, kteří prostě buď se postaví do druhé linie, nebo třeba až do tisíce, to je jedno, ale prostě budou tam, musíte tam být a prostě spolu to dáme. Děkuji moc za krásná slova. Paní doktorko, přeju vám všechno dobré, krásnou úrodu, ať se daří pejskům. Slyšel jsem, jak si tam odfouknul. Jo, je to tak slyšeno, je tady, je to krásná věc. A já se zase budu těšit na příště, až se zase domluvíme na nějakém zajímavém tématu a takhle si tady příjemně popovídáme. Děkuji moc a dobrou noc. Pane Kapale, moc krát děkuji a zdravím všechny posluchače a přeji krásnou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení posluchači, to bylo dneska skvělé povídání se skvělou paní doktorkou Pekovou a zítra tady bude pořad pro jiný druh posluchačů, protože jsem na zítřek pozval jako každý měsíc byzantské biskupy, Timoteje a Metoděje, a budeme se bavit o morálkách, o lidských morálkách, o lidské morálce z jiného zase hlediska. Protože život člověka nesestává jenom z materiálních, ale i z duchovních věcí, a právě o tom se budeme bavit zítra s biskupy Timotejem a Metodějem od 19 hodin, takže vy, kteří to budete chtít slyšet, tak vás srdečně zvu. Ode mne je to také všechno, přeji dobrou noc a sladké sny.